Vítám vás tady na předvánoční přednášce filozofických problémů fyziky. Nakonec je dobře, že vlastně ta dnešní přednáška vyšla takhle před Vánocema, protože dneska to bude trochu oddechové. Dneska to budou takové hrátky, intelektuální hrátky, hrátky s tím, co všechno jde udělat s fyzikálníma zákonama, do jakých podivných pozic je lze postavit a co si z toho můžeme odnést. Jak napovídá název Může čas běžet pospátku, tak chci se dostat i k takovému netradiční otázce, jestli náhodou by nešlo nějak opravdu obrátit a žít pospátku v čase, co to vlastně obnáší, co tomu brání, zda to je vůbec nějakým způsobem myslitelné. A vedle toho, ještě než se k tomu dostaneme, tak se bude muset projít skrz takové normálnější věci, jako jsou stroje času a podobné věci. Rovnou předesílám, všechno vlastně to, co tady dneska budu takhle jako předvádět nebo povídat, tak nechci naznačit, že něco takového v naší přírodě opravdu existuje, nebo že to bude nějakým způsobem kdykoliv v nějaké budoucnosti dosažitelné. Je to opravdu úroveň intelektuální hry, která ale někdy může mít význam ten, že se snažíme jako dotlačit opravdu zákony, které známe, do úplně krajních pozic a z toho pochopit nějaké jejich vlastnosti. Pochopit, které pojmy, které důsledky jsou nevyhnutelné a bez kterých se můžeme obejít. Jo, čili i když to je intelektuální hra, tak může nám něco říct vlastně o těch obyčejných situacích. Proto to má smysl někdy se takovýma hříčkama zabývat. Možná ještě technikalitu, jako každý z těch filozofických seminářů, tak je možný diskutovat v rámci chatu. Na webu jsou k tomu kontaktní údaje. Převážně asi ty dotazy budeme zodpovídat někdy v závěru přednášky. Jenom kdyby bylo něco aktuálního, tak můžeme i během. Dobrá. Tak, začneme tím, že trošičku připomeneme to, co jsme tady dělali v těch předchozích přednáškách. Já už jsem tady povídal něco o šipce času, o směru času. Vyjasnili jsme si, že fundamentální zákony přírody kolem nás nemají v sobě zakódovanou šipku času. Že jsou v jistém smyslu časově symetrické, že oni si nevynucují běh jedním směrem času. A identifikovali jsme, že ten evidentní fakt, že kolem nás běží čas jedním směrem, že spíš jako je zakódovaný v něčem jako v počátečních podmínkách a převážně v tom, co se nazývá termodynamický šipka času. Čili k tomuhle se dneska ještě bude muset vracet a bude se nám tady objevovat, jestli teda tenhle ten fakt, že ten směr času není přímo v těch fundamentálních zákonech, ale až vlastně v uspořádání hmoty, tak jako to nám v jistém smyslu umožní v podstatě přemýšlet o tom, co by to znamenalo, že by některé jevy se odehrávaly v opačném směru v čase. Na dalších přednáškách jsme tady měli profesora Podolského, který nám povídal o knížce od Rowelliho právě o povaze času. A že v té první přednášce mluvil o rozbití času, o jakýsi destrukci standardních vlastností, které času přihazujeme běžně. A opravdu to je vlastně jedna z takových základních věcí, kterou bychom si měli odnést z vývoje fyziky 20. století, že opravdu že nám ta moderní fyzika přinesla nový pohled na čas a na prostor. A to i na takové úrovni, kterou by asi každý vzdělanější člověk jako měl mít v patrnosti a měli si to uvědomovat. Čili první takový bod bylo, že přestává existovat samostatně prostor a čas. Že o nich nelze ve světě kolem nás mluvit jakoby odděleně. Že takový ten běžná intuice, kterou jsme si původně vypěstovali, že opravdu máme prostor, ve kterém se odehrávají statické věci, ve kterých jsou věci jako stojící a pak zapneme časový parametr a v něm se to všechno mění, ale vždycky v každém čase jsem schopen identifikovat ten jeden prostor a prostě můžu vždycky říct, co se děje najednou, tak tohle to najednou se rozpadlo. Tohle v naší přírodě není přítomno.
Řekli jsme si, že něco jako absolutní současnost neexistuje a to, s čím musíme pracovat, není trojdimenzální prostor a vedle tikající hodiny, ale musíme si z toho udělat čtyřdimenzální prostor a čas. Čili tohle je opravdu zásadní rys, že pokud chceme přemýšlet o složitějších věcech ohledně prostoru a času, tak se bez prostoru časového pohledu neobejdeme. Čili já tady trošičku naznačím, teda, jakým způsobem bychom měli přemýšlet o tom našem prostoru a času. Čili, jak už jsem tady mockrát říkal, můžeme si kreslit prostor časový diagramy. Že na vertikální ose si vynášíme čas a na horizontálních osách si vynášíme prostor. No a teďka v tomhle prostoru času, jak se tam vyjevují, jak se tam zobrazují objekty kolem nás. Jo? Jako normálně jsme si představujeme, že tady mám nějaký kvádr z těch desek a ten je v jednom čase a prostě a potom vedle mi tíkají hodiny a pořád ten kvádr já si můžu takhle hýbat tady. Jak vypadá v tom prostoru časovém obrázku? No tam, když vezmu všechny ty sekvence událostí, které ten kvádr zaujímá v tom prostoru čase, tak to vyrobí jakousi světočáru. Když je to těleso malé, nebo když je větší, tak to vyrobí jakousi světotrubici. No a když se to nějak hýbe, tak se to v tom prostoru času vlní jistým způsobem. No a co jsme se taky dozvěděli od profesora Podolského bylo, že každý má individuální svůj čas. Že neexistuje jeden hromadný čas, že zaprvé už jsme ten čas zapojili do budování toho prostoru času, ale když si vezmu jednotlivé ty objekty, nebo chcete-li pozorovatele, kteří můžou vnímat věci kolem sebe, tak každý z těch pozorovatelů má svůj vlastní čas, který tiká právě jemu. Čili podél každé takovéhle světočáry, když si tady nakreslím dalšího pozorovatele, který se třeba rozhodne v jednu chvíli se začít pohybovat, tak každý z těch pozorovatelů má svoje vlastní hodiny a ty vlastní hodiny mu tikají jeho způsobem a není to stejně. Jo, čili když si vezmu dva pozorovatele, když si vezmu jednoho pozorovatele, tady toho bílého a teďka druhého pozorovatele, který se takhle jde tady podívat na ten druhý objekt a potom se vrátí, a tady se setkají a když změříme, kolik času nažil tenhle pozorovatel a kolik času nažil tento pozorovatel, není to stejné. Jo, nejvíc času nažil ten, který se pohyboval po takový nejpřímější dráze v prostoročasovém smyslu. To nejpřímější dráha v prostoročasovém smyslu znamená, že se pohyboval bez zrychlení. Že se pohyboval rovnoměrně přímočaře v tom daném prostoru času. Čili v tomhle případě by asi tenhle pozorovatel toho času nažil víc, než tenhle ten, který se musel nějakým způsobem zahýbat a musel se ohýbat. Čili ten pojem vlastního času, jak my tady jako kolik toho nažijeme, tak je individuální a v tom prostoru času má takový něco jako význam délky. Je to vlastně délka těchto křivek. Jo, délka počítána nějakým speciálním způsobem, který se učí právě na speciální teorii relativity, jak se ta délka počítá, ale je to prostě, můžeme to chápat takhle geometricky, že prostě délka té světočáry je množství času, kolik uběhne pro ten objekt. O kolik opravdu ten pozorovatel zestárne, o kolik jako se opatřuje materiál, to je opravdu ten podstatný čas, na kterým nám záleží. No a tím, že není nějaká společná současnost, že já neumím říct, co je tady přesně současný, když jsou ty objekty oddělený, tak ji začíná být takový otázka, kde je hranice mezi minulostí a budoucností. Jo, a není jednoznačná hranice mezi minulostí a budoucností. Je to zase individuální, že vlastně musíte mluvit vůči každému pozorovateli, že si můžeme představit, že prostě tenhle pozorovatel třeba do tohohle okamžiku, teda, tak tohle to už chápe jako svoji minulost, tuhle tu část, a teďka se může rozhodovat, co se bude dít dál. Čili vlastně taková ta kauzalita, kauzální struktura v tom prostoru času je taková, že když se tady takhle pohybuju a teďka se ptám z tohohle bodu, kam já se můžu všude pohybovat. Tak kdybych vzal nerelativistický, čili klasická fyzika, newtonovská, tak tam byla jasná současnost,
A ten pozorovatel mohl žít takhle dál rovně, nebo takhle zahnout, nebo zahnout takhle, nebo strašně rychle utíkat do stran. Jo, v podstatě kamkoliv do budoucnosti se mohl vydat. To byly všechny možnosti, které ten pozorovatel má v klasické fyzice. V tom, jaký je náš svět, jo, náš svět takhle nevypadá. Náš svět není takovýhle. Náš svět splňuje to, co se nazývá teorie relativity, čili v té relativistické fyzice. Tam se to ukazuje, že mám teda pozorovatele a on z tohohle okamžiku, když se kouknu, jakým způsobem se může pohybovat, tak on může taky takhle na různý směry vyrazit, ale je tady jakýsi maximální rychlost, kterou může vyrazit a tu neumí překonat. Většinou tu rychlost kreslíme do těch našich grafů pod úhlem 45 stupňů, čili tady je jakási hranice. Kde jsou ty naše potenciality? Kam my můžeme vyrazit? Kam my se můžeme vrhnout? Co je naše budoucnost? Kam my se můžeme dostat? No, čili to je ten rozdíl mezi takovou tou naivní představou newtonovskou. Tohle to je to, jak ten svět náš opravdu vypadá. No, podobně pojem minulosti se samozřejmě mění. V té klasické fyzice tam minulost... Ten okamžik by vlastně bylo všechno tohle, to by byla minulost. Protože ze všech těch událostí bychom se mohli dozvědět informaci tady. V té relativistické fyzice, v tom světě kolem nás, je minulost pro nás taková absolutní minulost, jenom to, o čem se můžu dozvědět. A to je tato část. To je ta část, která je zase, že signál ke mně může doletět rychlostí světla. Pak je tam spoustu událostí, o kterých v ten daný okamžik nevím. Čili tohle to připomínám, že ten rozpad toho globálního času na individuální čas a prostě tohle má každý pozorovatel, v každý okamžik tam vidí tuhle tu strukturu. Čili jak si to můžeme tak trošku představovat, taková první... vylepšení toho pohledu na to, jak se koukat na běh času, je to, že mám teda prostoročas a v něm se teďka šíří taková tlupa různých pozorovatelů a objektů, různě se pohybujou a každý z nich má teda zrovna někdy ten vršek toho, jako kam až už dožil, jo, co už je plně aktuální a před ním jsou ty potenciality a postupně se to tady jakoby takhle šíří tím prostoročasem. Jo, čili ten okamžik aktuality si můžete představit, že se pro každý z nich takhle jako posouvá, ale není tady žádná synchronnost, že byste řekli, ono se to všem posouvá nějak stejně, každý mu se to posouvá. Jo, prostě jediné, co umějí říct, je, že když se prostě potkají někde, tak si umějí říct, tak najednou ta jejich minulost je stejná, tak si umějí říct, co viděli oba dva. Jo, nebo když jsou takhle vzdáleně od sebe, tak tenhle ten pozorovatel umí říct něco o tom, co se odehrálo tady takhle v tom kuželu minulosti, tak ví o tom druhém pozorovateli jenom tuhle tu část. Jo, a o tomhle tom pozorovateli jenom tuhle tu část. Čili můžeme si představit, že ty pozorovatelé se v tom jevišti, na kterém se ta fyzika odehrává, v tom prostoročase, tak oni se v něm jako vyvíjejí, tak plynou do budoucnosti. Jo, ale je to spíš taková tekutina těch pozorovatelů, která se šíří tím prostoročasem, než že by ten čas běžel nějak jednotně celý. Jo, je to takové šíření se vlastně, jak se tím prostoročasem dostáváme. Čili možná je lepší tenhle ten pohled. Ono samozřejmě se to takhle často neformuluje. Ono se využije toho, že většina fyzikálních zákonů, který se učí v prvních ročnících, jsou deterministické. A tím pádem se řekne, no ty rovnice vám přesně určí, jak se to vyvíjí a my vlastně si ten vývoj můžeme udělat do budoucnosti a můžeme se koukat na celý ten svět jako takovej. Jo, že si zgeometrizujeme už celý ten prostor čas, že řekneme, že on už je celý vyvinutý. Jo, tak někdy se na to hledí z takové boží perspektivy, že se postavíme vedle toho prostor času, díváme na něj a už ho vidíme celý najednou od minulosti do budoucnosti. A tam nám najednou jakýkoliv běh času vymizí. Jo, tím opravdu jasně zgeometrizujeme ten čas a uděláme z něj z toho celého takový statický obrázek toho, co se stalo ve vesmíru.
Jo, prostě záznam všeho najednou. Tak to je pohled, který se často užívá právě pro popis hlavně neživé přírody, pro popis jednoduchých systémů, tak se na to dá takhle koukat. Ale pokud chceme do toho prostoru času zahrnout i nás, jako živé pozorovatele, tak by nám asi tenhle ten mrtvej pohled, to jako udělání té celkové fotky asi moc nevyhovovalo. My bychom rádi mluvili i v kontextu, něco už se stalo a něco se ještě teprve stane. Čili je dobrý v tom vidět to plynutí těch pozorovatelů v tom prostoru času. Je dobrý si dále uvědomit, že teda identitu pozorovatele nebo objektu musíme v tom prostoru času chápat trošičku jinak než v klasické fyzice. Jak jsem řekl, v klasické fyzice ta identita je dána třeba lokalizací toho objektu v tom prostoru. A když bych tady měl ještě jedny červený desky, které leží tady takhle vedle, tak bych řekl, že to jsou prostě dva objekty. Jo, když vezmu jakoby dva kousky křídy, takhle je tady někde, takhle hodím, tak to jsou prostě dva kousky křídy a to jsou dva objekty. Úplně jako nikdo nepřemýšlel o tom, že by to mohlo být jinak, než že to jsou prostě dva objekty. A v tom prostoročasovém pohledu to začíná být trošku jinak. Tam jako není důležitý ten objekt v tom jednom čase, ale ten jeho vývoj, čili tam vlastně identifikace, co je objekt, je právě ta čára, ta světočára nebo světotrubice, to je to, co nazýváme celým objektem. Zdá se, že mezi tím není moc rozdíl, že jsem jenom řekl, já to vyvinu v čase. No rozdíl začne tehdy, když najednou si dovolíme dělat právě takové věci, jako návraty do minulosti, anebo chceme zkoumat běh v opačném směru času, tak najednou se nám ta světočára, co tady je, může nějakým způsobem zesložitit, že může potkat sama sebe. Já jsem si tady třeba vzal tady takovýhle obrázek nebo takový model právě takové světočáry, či představte si, že nám nahoru běhí čas a tady mám prostě tu světočáru, jak se vyvíjí. No ale co můžeme teďka udělat je to, že pokud například si dovolíme ten opačný běh času, tak ji můžeme takhle ohnout zpátky. Jo? To ohnutí bude problematické, o tom tady budeme hodně diskutovat. To není tak snadné, to ohnutí, to je většinou zakázané fyzikálníma zákonama. Ale řekněme, že se nám to nějak podaří, no tak pak se najednou stane, že jeden objekt je vedle sebe ve dvou instancích. Jo, že najednou stejnou světočáru mám u sebe, můžu dokonce takhle překřížit a může se dotknout sám sebe. Jo, či najednou to, že tady vidím dvě křídy, není úplně zřejmé, že to jsou dvě křídy, anebo jestli to náhodou není jenom jiný čas téže křídy, pokud si dovolím nějaké cestování v čase. Jo, tady se mi jednoduše ukazovalo takhle to ohnutí. Další možnost je, kdyby jsme právě měli možnost nějakým způsobem proklouznout do minulosti, tak by se nám mohlo povíst něco takového, že teda tady ta světočára tady takhle běží a teďka nějakým způsobem, zatím nespecifikuju jak, se nám může přenést sem a objevit se dál, to je jakoby pokračování té světočáry. A zase mám tady situaci, že stejný objekt může být dvakrát vedle sebe a je to přitom pořád stejný objekt, protože on na sebe spojitě hezky kontinuálně v čase navazuje. V tom svým vlastním čase. Ne v tom globálním, ale my jsme si řekli, že ten čas se zindividualizoval. Jo, čili opravdu tohle je pořád jedna světočára, pořád jakoby jeden provázek, akorát se nám v tom prostoru času zauzloval. No a to je to, co tady dneska chceme zkoumat, co takovéhle možnosti, když si dovolíme takovéhle podivnosti nebo ty podivnosti tohohle typu, tak první otázka je, jestli něco takového je vůbec myslitelného, tak dovolit takové otočení a nebo dovolit nějaký přesun odtud sem s nějakým způsobem, zda to vůbec je principiálně myslitelný podle zákonů, který známe. Samozřejmě můžeme si říct, no takhle to je a neplatí normální zákony, budou platit jiné. Tak jistě, to pak už píšeme fikci, to už pak píšeme prostě jako fantazii. Ale co je zajímavé, zkusit se ptát, jestli ty zákony, které my známe, v nějakých krajních případech něco takového nedovolí. To ještě neznamená, že to nastává v přírodě.
Jo, ale jestli vůbec nemají, jsou to nějaké zvláštní speciální podmínky, ve kterých bych se takovéhle věci mohly odehrávat. A o tom si budeme právě dneska povídat. Čili, jak jsem tady říkal, máme tady jinou identifikaci pozorovatele, rozpad toho globálního času na individuální časy, speciální kauzální struktura. Nás teda popravdě řečeno dneska nebude tak moc trápit ten rozdíl mezi klasickou a relativistickou. My často bychom si dneska vystačili i s tou klasickou kauzální strukturou, náš svět opravdu vypadá takhle doopravdy. No a na co taky budeme často narážet, je právě ten rozdíl mezi tou aktuálností a potencialitou, která je taková těžko uchopitelná. Popravdě točeno, taková ta standardní fyzika není úplně stavěná na popis tohohle pojmu, na ten popis aktuality a potenciality. Používá to vždycky v takovým jenom opisným smyslu, ale v rovnicích se vám to nikde nevyskytne. Jo, čili to je opravdu už na hraně toho, vlastně, co chápeme. Fyzika se vždycky cítí v kramflecích, když nakonec tu potencialitu vytlačí ven a udělá ten celý vývoj, najde řešení rovnic a najde, jak se ten systém chová a řekne, takhle to celý je. A tak mluví o tom výsledku. Ne, když už prostě všechno zaktualizuje hotově před očima. Jo, kdežto my bychom tam přece ten pojem aktuality, potenciality chtěli udržet a pak asi třeba směr běhu času bude dost podstatný. Jo, protože právě ten běh času hraje roli v tom, že tam dochází k tomu přechodu od té hotové minulosti k té nehotové potenciální budoucnosti. Dobrá, čili o co se tady budeme pokoušet je, jak jsem říkal, vtěsnat ty fyzikální zákony do nestandardních situací. Já na tohle rád ukazuju tadyhle ten obrázek nebo dvě grafiky od Eschera, které jako jsou krásné právě v tom, že vlastně ty příklady, co dneska budeme uvádět, jsou podobné analogie, fyzikální analogie těch obrázků. Když se kouknete na každý konkrétní místo na tom obrázku, tak ono vypadá normálně. Jo, každý lokální, jo, třeba tady na ty schodiště, když se koukneme, tak tady se prostě je schody, kde se jde takhle nahoru, tak každý ten schod tady vypadá velmi rozumně, velmi normálně. Až teprve, když se na to kouknete globálně, tak na něj si uvědomím, že tam je něco špatně. Jo, že tady jak můžu jít pořád nahoru a dojít dokola. To samé tady s tím vodopádem. Jo? Tady všude jako vypadá ten vodopád, jakože opravdu pěkně teče dolů, pak tady hezky spadne, roztočí kolo a zase teče dál a dostaneme se zase nahoru. Jo, lokálně to všude vypadá hezky, v globále to vypadá jinak. Tak tohle bude naše zásada, co tady budeme chtít dneska uplatňovat, že my budeme chtít, aby lokální zákony platily tak, jak je známe, protože s tím máme velkou zkušenost. Jo, my už hodně dobře známe některé fyzikální zákony v laboratoři, tak řekneme, tohle to moc měnit nechceme. Samozřejmě i to může se potom časem ještě někdy najít nějaké vylepšení, ale prostě držme takový ty nejobyčejnější zákony takový, jaký jsou. Jenom je zasaďme do globálně podivnějších situacích a zkusme teda se ptát, vydržej tady tu zkoušku, vydržej tady to napnutí do té speciální situace. Že jo, tady můžete říct, no to je obrázek, to on to tam nějak jako ten Escher zmatl, ale jako to je tak, no. Pak člověka trošku znervózní, když si to postaví z lega. Jo, tak to už potom jako je právě to na hraně, tak jako dneska se vás budu tady snažit znervózňovat právě s různýma situacema. Čili první věc, než se dostaneme k tomu běhu proti směru času nebo v opačném běhu času, tak jak jsem říkal, že ne, si uděláme takovou jako zahřívací kolo s tím, že si řekneme něco o červých dírách a potom červí díry nám budou pomáhat v těch dalších situacích. Čili červí díry, to je, že já zesložitím strukturu prostoru, ve kterém žijeme. Můžeme začít teďka s tou jednodušší situací, že v tom našem trojdimenzálním prostoru my běžně uvažujeme, že ten prostor je euklidovský kolem nás, že má takovou strukturu, že můžete ve třech směrech jít do nekonečna a prostě je to opravdu celé prázdné a není tam žádná zvláštní struktura, všude ten prostor je homogenní, izotropní ve všech směrech. Ale on by takový být nemusel.
My si už dneska umíme představit jiné prostory. Jo, je pár prostorů, které jsou dokonce i takový hezký homogenní izotropní. Jo? Něco jako povrch koule je dvoudimenzální plocha, která je taky symetrická a izotropní. A teďka si to představte, ono to jde udělat i o dimenzi výš a ještě o jednu dimenzi výš, čili povrch čtyřdimenzální koule je něco jako třídimenzionální prostor, který je homogenní izotropní. Jo, existuje něco jako Lobačovského prostor. Ale potom jsou dokonce prostory, které se proměňují se místo od místa. Její geometrické vlastnosti se měnějí. Můžete říct, to je matematická vymyšlenost. Jenže tahle ta matematická vymyšlenost Einstein použil při popisu gravitace. Jo, Einstein přišel s tím, že vlastně dobrý popis gravitace je zakřivený prostoročas. Já tady zatím budu taková mluvit chvíli o prostoru, aby jsme si to udělali jednodušší, ale gravitace lze vnímat jako zakřivený prostoročas. Čili my máme už dneska ověřené fyzikální zákony, které pracují se zakřiveným prostoročasem. Čili to je jako celkem legitimní možnost si říct, koukněme se, jak vypadá teda pokřivený prostor. No a takový trošku dál krok, než jenom pokryt prostor, právě říct, že má i jinou topologii. Jiná topologie je to, že to pokryvení není jenom takový spojitý, že ho jenom spojitě deformujete, ale že najednou tam jakoby opravdu změníte, jak je ten prostor propojen. Ono si to těžký představovat v těch vyšších dimenzích, ale představte si zase povrch, dvoudimenzální povrch, nějakou plochu. Jo, tak jistě si asi uvědomujeme, že struktura roviny je něco jiného než struktura povrchu koule. Jo, ta rovina má nějaký nekonečno, tam můžete jít hodně daleko. Když to na té kouli, tam se je to nějaký uzavřený, tam jako nemáte kam utíct. A nebo si vemte povrch pneumatiky. Jo, povrch pneumatiky, ten je taky uzavřený, ale je jiný než povrch té koule. Jo, má nějakou jinou strukturu, má v sobě nějaké díry, jakoby. I když nemluvím teďka o té díře, že to si představíte jako pneumatiku trojdimenzální, ale i mravenec, který poleze po té pneumatice, tak on si bude schopen jako nějak zjistit, že je to topologicky netriviální prostor. Jo? Čili co mám na mysli, takhle se to nějak kreslí. Takovouhle pneumatiku, jo? Tak tady jsou prostě, například tady můžete udělat takovouhle kružnici a udělat jinou kružnici, třeba takovouhle. No a tyhle ty kružnice spojitou deformací na sebe nepřevedete. Jo, a ještě můžete tam mít jinou kružnici, jenom takovouhle tady připláclou. A zase tuhle tu zelenou takhle na povrchu vy nemůžete zdeformovat na tu červenou nebo na tu modrou. Jo, a třeba na kouli něco takového nenastává. Na kouli jsou všechny kružnice na sebe zdeformovatelné, každé dva kroužky. Jo? Čili ty prostory jsou topologicky jiné. Tak tomu se říká jako topologická struktura. No a červí díry jsou v podstatě takový jednoduchý způsob, jak měnit tuhle tu topologickou strukturu. No a typicky nás budou zajímat červí díry tohohle typu. Já jsem si tady půjčil obrázek. Já jsem si tady půjčil obrázek, který myslím je k filmu Kontakt, kde právě se používala červí díra k tomu, aby jsme se rychle mohli dostat ze Země k hvězdě Vega, kde byla nějaká jiná civilizace. Ale myšlenka je taková, že zase, aby jsme si to uměli představit dimenzionálně, tak místo trojdimenzálního prostoru si představte dvoudimenzální plochu, to je tady ta tmavá plocha. A typicky to, jak my ji vnímáme, je takováhle plocha. To, že je tady takhle zatočená, to je nepodstatný. To, co my umíme měřit, jsou vnitřní rozměry ve vnitřné plochy. To, jestli jsem si to tady takhle vizualizoval, jakoby uzavřený do nějakého vnějšího prostoru, to je jenom pomůcka, abych si to tady uměl nakreslit, ale důležitý jsou ty vnitřní rozměry. A jak je tady naznačený mezi Zemí a Vegou, je tady tím vnitřní vzdálenost poměrně velká, nějakých 25 světelných roků.
No a červí díra je taková zkratka v tom prostoru času, kdy najednou já trošku změním tu strukturu toho prostoru času, že tady jakoby něco takhle je, kousek tady vezmu a napojím ho tady na druhou stranu. To samozřejmě není spojitá deformace, to by se muselo nějakým zvláštním způsobem vytvořit a kolem toho se právě dělal poměrně rozsáhlý fyzikální a matematický výzkum, jestli takovýhle věci lze udělat. Jestli je možný vyrobit takovou červí díru. Ta odpověď je spíš negativní, že v nějakém smyslu je to velice obtížné a podle klasických zákonů obecné relativity není možné vyrobit takovouhle červí díru, ale je možné, že by tady mohla být už od začátku. Jo, není zakázaná těma zákonama, co je zakázaný, je její výroba jako změna té topologie. Jo, že prostě ta topologie má jakousi konstantnost, že není jednoduché ji jakoby v časovém vývoji měnit. A za předpokladu klasických fyzikálních zákonů. Pak je tam ještě jedna možnost, jak z toho utíct, je to, že pomocí kvantových zákonů, kvantové gravitace, kterou my neznáme v současnosti, je jakási potencialita, že ta by třeba něco takového připouštěla. Jsou nějaké indicie, že by tam to nemuselo být úplně tak vyloučený. Čili nebudu teďka tady spekulovat, jak vyrobit takovou červí díru. Budeme si představovat, že se dá koupit jako v Tesku nebo někde prostě a že takovou červí díru prostě můžeme používat. Tak tady, kdybychom měli červí díru mezi Zemí a Vegou, jak by to bylo výhodné, protože bychom prostě se k té věze dostali mnohem rychleji než tou dlouhou cestou, kde nám to bude trvat nejméně 25 let a to bychom museli letět rychlostí světla. Tak, čili to jsou červí díry, jak by to prakticky vypadalo, jo, červí díra v prostoru. Jo, tak my jsme tady měli dokonce jakoby takový přístroj hotový a používali jsme ho, ale bohužel tady sice tohle nová posluchárna je vynikající na přednášení a na mediální techniku, ale nemáme tady ten přístroj. Ve starých posluchárnách, v téčkách jsme tam několikrát už předváděli pokus, kdy jsme měli opravdu vyrobenou červí díru, čili doporučuji, najděte si přednášku Bestiář obecné teorie relativity, myslím z předchozího roku, tak tam uvidíte i záznam živého experimentu. Když jsme měli, jo, ta posluchárna má na dvou stranách dveře, na jedné straně na druhou, a my jsme ty dveře spojili právě červí dírou. Čili když vejdete do jedných dveří, tak vyjdete z těch druhých dveří. Já to tady předvedu jako na nějakém filmu, čili můj oblíbený film ze světa portálu. Tohle je ta fáze vyrábění červí díry, která je trošičku problematická, ale vidíš. No, čili tohle to by byla taky typická ukázka červí díry, k čemu jde používat prostě zkrátka mezi dvěma vzdálenými místy. To samozřejmě otvírá netušené možnosti. Já si neodpustím ještě druhé video, které často pouštím. Ty odkazy najdete obě dvě tyhle videa na YouTube, ten No Escape, portál No Escape je ve skutečnosti delší, já jsem se to jenom kousek vystřihnul, čili klidně se tam na to podívejte. Uh,
Samozřejmě, kdyby jsme měli ty červí díly, tak Lego bude vyrábět takovýhle kostečky, kdy to, co tady vidíte, je právě kostečka s červí dírou. Když se koukáme tady tady tou dírkou, tak to koukáme sem tady na nás. Jo? Tady ta kostečka, co vidíme, to je tato ta kostečka. A tady tu tvář, co vidíme, to je tvář tohohle panáčka. Jo? Čili opravdu červí díry by byly velice praktické pro mnoho účelů. My teďka uděláme krok dál. Nás zajímá ani ne tyhle ty červí díry, ty budeme používat jako nástroj na to, že pomocí nich si teďka dovolíme modifikovat prostor kolem nás a vyrábět ty zvláštní situace, ve kterých by měly fungovat fyzikální zákony. Jo, co je ta základní myšlenka, že já jsem sice ten prostor nějakým způsobem jakoby nastřihnul a nějak slepil jiným způsobem, než to bylo původně, ale předpokládám, že všude v tom prostoru budou platit stejné fyzikální zákony, které znám. Jo, že při přechodu skrz tu červí díru já tam nic nového neuvidím. Jo. Já tady vlastně možná to teda ještě než budu ukazovat tohle, tak já jsem tady zapomněl vlastně, ještě jsem chtěl udělat jednu ukázku. Jo, tady mám ještě jednu ukázku, takový ty červí díry, kde to bylo už ten první obrázek, zkrátka k té veze, tak jako prostě jde dělat ta geometrie, jde modifikovat, že zase mám tady dvoudimenzální plochu, která je nějak zdeformovaná, tady mám nějakou spojku, tak si můžete teďka představovat, že můžete tu geometrii různě jako měnit. Jo, a teďka, co je důležité, je dobrý se uvědomit, že my žijeme v prostoru, který je víceméně rovnej. Rovný znamená, že v něm platí Pythagorova věta, že v něm, když máte nějaký objekt a ten tam posouváte, tak ten objekt není deformovaný, ten objekt vypadá pořád stejně, ale lze to posouvat. Když máte pokřivenou plochu, tak tam takovéhle věci ne vždycky musí jednoduše jít. Jo, když se vám tady takhle něco zužuje do takového úzké trubice a teďka si vezmete nějakou plošku, kterou byste nějakou flíček, který byste sem také se snažili nasoukat, tak asi tušíme, že by tady v principu mohly být nějaké problémy, že by vás to tam nějakým způsobem natahovalo. Tohle to je projev křivosti. Že když ten prostor má křivost, tak by na vás mohli působit, ta křivost by na vás mohla působit. A kdyby ta křivost byla velká, tak by vás to opravdu jako natahovalo, mačkalo a mohlo to být i nepříjemné. Jo, čili je také otázka, jestli tu červí díru umíme udělat tak, aby průchod skrze tu červí díru byl rozumně bezkřivostní, jo? Aby byl takový jako ten normální prostor, který známe. Tak ano, to jako je možné si představit geometrii, že já tady to takhle jako taky rozšířím, že prostě si takhle tu trubičku takhle jakoby zdeformujeme. Jo, že jsem ji roztáhnul nějakým způsobem a teďka tady tušíme, že když budu procházet tímhle způsobem, tak ve skutečnosti to vypadá jako ohnutý papír. Jo, tak to vypadá jako takový papír, že prostě mám takovou dvoudimenzální plochu a když jenom ji takhle ohnu, tak já jsem tu vnitřní geometrii nezdeformoval. Jo, já jsem ho nijak nenatáhl, ten papír, nezměnil se vnitřní rozměry. To je jenom vůči tomu okolí, kde je to jako nás zajímá to, co je tam uvnitř. Jo, tak podobně tady, prostě tato část má sice tady v tom obrázku vnější křivost, ale vnitřní křivost tady není. Ta vnitřní křivost ta je schovaná tady do těch rohů, jakoby, jo? Do těch věcí, kde se to hodně zahýbá. Tak tady bude nějaká křivost, ale v té části to bude pěkně ploché. A to znamená, že tam to bude pro nás, tady v tom případě dvoudimenzální bytosti, průchozí bez jakéhokoliv problému. A podobně něco takového jde udělat o tu dimenzi výš, čili je možné si představit, jak tam byly třeba ty obrázky... Ty obrázky, například, když bychom si vzali to Lego, jo, tak si můžete představit, že to, co tady vidíme jako skrz průchod, tak to je ten plochý prostor, ten zrovna takový rozumný, kde to je bezproblematický, kde je to problematický, kde je nějaká křivost, to jsou tady ty okraje. Jo, že tohle je nějak nalepený na tohle a tam je to právě problematický, tam je to křivý, tam byste neměli strkat ruce, protože tam by vám to mohlo to ruku zlomit, když ji tam strčíte. Jo, čili to je ještě další otázka, zda jsou prostě ty červí díry rozumně průchozí.
No a když to já takovýhle červí díru budu mít, tak já ji teďka dokonce začnu ještě používat ještě dalším složitějším způsobem. Doteďka jsme mluvili o červí díle v prostoru, ale já jsem tady avizoval, že naše hlavní jeviště je prostoročas. Že nejde ten prostor od toho času jednoduše oddělit. Jo, že i kdybychom si koukali na tu newtonovskou fyziku, kdybychom to se snažili chápat takhle, tak správný pohled je ten prostor časový, že si prostě řeknu, já mám tady takhle současnosti newtonovský, ale ty já musím poslepovat do prostoru času a v nich zase kreslit ty světočáry. To by bylo aspoň takový první krok k tomu správnému pohledu. Jo, čili správný pohled je prostor čas. A co nám to dává nového pro ty červí díry? No, dává nám to otázku, v jakém čase jsou zidentifikované třeba ty ústí, ty červí díry. Jo? Čili vezměme si tady tu červí díru z Lega, tak nebo s těma dvěma dveřma, jak jsme říkali, tak to je, jakože já vlastně v jedné části prostoru vyříznu nějaký kus, v druhé části vyříznu nějaký kus a tady ty dvě věci slepím. Jo, ty vyřízlý kusy na sebe nalepím. Tak vlastně se dá vyrábět takováhle červí díra jako matematicky, představou. Jo, a teďka je otázka, ale musím já to slepit ve stejném čase? To je otázka v newtonské fyzice. A v relativitě dokonce ta otázka ještě podstatnější, tam se ptám, a v jakém čase já to mám slepit? Když tam přeci nemám současnost. Řekli jsme si, že žádná jednoznačná současnost není, tak kdy to mám slepit? No já tam musím opravdu říct, jak to slepím, ale ono to jako současné bude vypadat jenom v nějaké soustavě. Ty, co znají speciální relativitu, tak vidí, že prostě můžu zavíst něco jako současnost pro soustavu, ale když si pak vezmu soustavu, která se rovnoměrně pohybuje vůči té první, tak v ní ta současnost vypadá jinak. Jo, čili když já slepím ty ústí těch červých děl v jedné soustavě ve stejném čase, tak v jiné soustavě nebudou ve stejném čase. Že najednou se nám tady okamžitě automaticky v té relativitě otvírá možnost, že ty ústí těch červých děl můžou být slepený v různých časech. Jo, a to otvírá možnost, jako, že bychom se mohli nějakým způsobem pohybovat v tom čase nestandardním způsobem. Jo, není to automatický, že hnedka to odpovídá něčemu, co nazýváme stroj času. Jo? Já to tady zavedem, ale uvidíme, že nám to umožní vyrobit stroj času. Čili tady mám další takový obrázek. Tohle to je něco na způsob času prostorové realizace té červí díry, o které jsme tady mluvili doteďka. Představte si, že tohle to je světočára těch dveří, které no, tady v té místnosti nemáme, ale prostě tady tím představte si, že máme jeden portál té červí díry, tady druhý a ty máme jakoby zidentifikovaný, tak tohle je světočára těch dveří. A myšlenka je ta, že když já tady do toho vejdu, tak výjdu okamžitě tady na druhé straně. Konkrétně, když vejdu tady do té červené části, tak výjdu z téhle červené části a když vejdu do té fialové, tak tady výjdu z té fialové. Já to tady budu mít asi takhle nakreslený, jo? Čili mám několik světočár. Čili třeba tato ta zelená světočára, zelený pozorovatel tady takhle vejde, tak okamžitě se objeví na druhé straně. Čili představte si opravdu papír, ve kterém takhle vystřihnete, uděláte dva střihy, jeden střih tady a jeden tady a teďka tuhle tu část nalepíte na tuhle a tu druhou část nalepíte na tuhle. To bude technika, kterou tady budeme dneska dělat několikrát, takový stříhání a lepení. To je taková užitečná způsob, jak rychle dostat nějaký netriviální prostor, čas, který jinak vypadá docela normálně. Jo, a když to střihnutí uděláte rovně, tak to nalepení dokonce ani nebe v sobě obsahovat žádnou křivost. Jo, pak jsou tady samozřejmě takové divnosti. Tady ty konce, co jsem nakreslil, tak to je jakoby, tam právě nevíme, co vlastně pořádně je. Jo, tam jakoby vznikne ta červí díra a tady zanikne. Jo, čili připomínám, tady běží nahoru čas. Ve většině obrázků, co já budu kreslit, jsou prostoročasové obrázky, nahoru běží čas, horizontálně prostor. A teďka tohle to je historie jednoho ústí červí díry, tohle druhého ústí. A když tady prostě takhle vejdu sem, tak tady z toho vyjdu. A když tam vejdu o chvilku později, tak tady vylezu o chvilku později. Jo, čili takhle by to byla ta prostoročasový obraz té červí díry, o které jsme doteďka mluvili. No jo, ale co nám brání teďka, jak jsem říkal, identifikovat ty ústí v jiném čase?
Jo, ty fyzikální zákony se tomuhle nebránějí. Jo, čili já můžu říct, já tady nalepím tohleto, nalepím tady na takovou druhý kus v tom prostoru času, ale posunutý. Jo, v té relativitě se tomu ani nejde ubránit. Tam prostě to musí být možný, protože, jak jsem řekl, když můžu to nalepit ve stejném čase, pokud vůbec můžu vyrobit červí díru, jo, a můžu to nalepit ve stejném čase, tak jiná soustava to uvidí jako v různém čase. Jo, čili určitě existuje výrobní proces, jak to udělat v různém čase. No a jak by to potom vypadalo, když tam vstoupí do toho ty pozorovatele, tak tenhle ten zelený pozorovatel tady vstoupí a hnedka tady vyleze ven. Jo, mohli byste říct, no ale on tady přeci nějaký čas vůbec neexistoval. Tak kdybychom měli něco jako současnost, kdybychom byli v té nerelativistické fyzice, tak by to byla pravda. Tak opravdu tady něco tady vůbec neexistoval. Jo, ale to neznamená, že on by zmizel. Ne, on šel jenom jinudy. Jo, on prostě neprocházel prostoročasem skrz tuhle tu oblast. Jo, on si vzal zkrátku tou červí dírou a ta ho hnedka přenesla kousek do budoucnosti. A to samý tyhle pozorovatelé, co jsou tady, tak oni hnedka vylezli tady a prostě někdy nějakou dobu tady neexistovali, ale ničomu to nebrání, není to žádný narušení lokálních zákonů, protože oni tady, když tady procházeli tou červí díru, tak nic zvláštního nepocítili. Splňovali všechny zákony, jak měli skrze tu červí díru. Jo, můžete namítnout, tady přeci je nějaký zákon zachování hmoty a na začátku tady mám, já nevím, tady právě dva pozorovatele, pak, nebo tři pozorovatele, pak tady mám jenom jednoho a pak tady mám zase dva a pak zase tři. Jak to je se zákonem zachování hmoty nebo energie? No, ten zákon zachování energie není automatický. Není pravda, že by zákon zachování energie platil a priori a že by byl důležitější než všechny ostatní zákony. Ne, ve skutečnosti ten postup jeho odvození je ten, že máme lokální zákony. Pomocí těch lokálních zákonů ukážeme, že nějaká veličina se přemístuje jenom z místa na místo a nemizí. A to je veličina energie. A nebo se v principu může přeměňovat na jiný druh energie, ale že prostě jako nevypatří se z místa na místo. No a když vezmete tadyhle tu lokální zákon zachování, tady to přemysťování a řeknete si, já mám nějaký začátek, nějaký konec, ono to nemůže nikam zmizet mezi tím, protože to lokální se přemysťuje z místa na místo, tak mně vyjde zákon zachování, že na začátku to musí být stejně jako na konci. Pokud ale tam do toho strčíte červí díru, která vám umožní utíct jinudy, která udělá najednou zkratku, která najednou už není pravda, že by mezi tím počátečním a koncovým stavem nebylo možné někam utíct. Jo, vy jste tam přidali červí díru pomocí, který můžete utíct někam jinam. Tak potom už zákon zachování neplatí. Jo, musíte ho modifikovat, musíte započítat ty průchody tou červí dírou do toho. Jo, čili tohle to nepokazí ty lokální fyzikální zákony, tohle to bude fungovat a prostě můžu uvažovat takovouhle červí díru, která dělá posun v čase. No, ale pak vás samozřejmě napadne, že můžete udělat ten posun v čase obráceně. Jo, že teda ty červí díry posunou opačným směrem a pak najednou se tady dostávám do situace, kdy tenhle zelený pozorovatel jde sem a vyleze tady, což je v minulosti vůči tomu, kdy jsem sem vlezl, kdybych byl v té nerelativistické fyzice, kde má smysl mluvit o současnosti. Jo, tak jako tam je, tak je to tady očividný. V té relativistické bychom to taky mohli říct, záviselo by to na tom, jaká je rychlost světla. Jo. Kdyby světlo tady stačilo takhle přeletět, tak bychom mohli objektivně říct, že tohle to bylo před tady tím. Jo, čili my máme tady, že ten zelený pozorovatel se dostal sem. Najednou tady vidíme ten problém, který už jsem tady naznačoval s tou identitou, že v jeden okamžik je tam najednou dvakrát. Až do té doby, než tady zase vleze do té červí díry, pak už je tam jenom jednou. Ale je to v pořádku, protože on prostě pořád na sebe navazuje, pořád je to ten jeden provázek, jedna ta světočára, která jako tam je, akorát ona tady vleze do nějaký dírky na jedné straně a tady na druhé straně jako se mi protáhl a pokračuje dál. Bohužel tady teďka nemám ty nůžky na ten prostor, abych vám to tady předvedl takhle, jo? Ale prostě tamhle si to zkuste představit. Čili jak by to potom vypadalo, jak jsem říkal, nemůžu tady ten pokus udělat
pozorovatelema, protože navíc ještě bychom tady museli nesplňovali už různé podmínky na počet přítomných lidí, tak vám ukážu aspoň nějakou animaci. Jenom ji najdu. Tak. No. Čili tady mám červí díru, jedno ústí červí díry, ty branky, to jsou prostě ústí červí díry. A co já tady udělám, je, že tady takhle vezmu míč, kopnu do něj. No a na tom míči tiká jeho čas. A tady to jsme měli červí díru, která je identifikovaná ve stejném čase v téhle soustavě, kterou tady máme, ve které to vykresluju, tak to bylo ve stejném čase a viděli jsme prostě, když vešel tady, tak se okamžitě dostal sem. Ten čas toho míče je úplně stejný jako čas, který tikal tady v okolí na tom hřišti. Tak a teďka můžeme udělat to, že si tady zaprvé se vrátíme. Tak a teďka si tady uděláme trošku posun, asi takhle stačit, mezi těma ústíma díry, že si právě půjdeme do toho budoucna. Jo, čili když do toho kopneme, tak sledujme, že tam zalízá ten míč v hodnotě času 14-15. A teďka se nic neděje, nikde nevylízá, až teďka vylezl. A vidíme, že vylezl někde na 28 nebo na kolika. A kde to bylo vlastně? Kde ten míč tu chvíli byl, když tady jako jsme ho neviděli? No on procházel tou červí dírou, ale ta červí díra byla identifikovaná do budoucnosti. Čili on nikde nečekal. On okamžitě proletěl, kdybychom si tam pozorovali ten jeho čas, tak prostě ten okamžik, to, co tady vešel, měl úplně stejný čas, jako co tady vylezl. Ale mezi tím odtíkalo venku o 8 sekund víc, čili vidíme, že venku bylo 48, na tom míči jenom 40. Jo, protože ten mější čas jako byl tam jako je to stotožnění, že ta červí díra to posílá do budoucnosti. Jo, že 8 sekund ten míč jako nikde nebyl. Procházel tou zkratkou skrze červí díru. No a samozřejmě si můžeme to tady udělat i obráceně. Tak. A já to tady tentokrát pustím ještě jednou a dokumentujeme si to průběžně. Jo, čili. Tak. A v tuhle chvíli vidíme, že tady ten míč je jenom dvakrát. Jo, že ten míč jsem ještě nedoběhl, ale tady už nám vylezl z té červí díry. No to je proto, že my máme stotožněnou do minulosti, čili on tam za chvilku spadne do té červí díry a jelikož ta vede do minulosti, tak už z ní musel vylézt. Čili už tady opravdu vylezl. Vidíme, že když se tam trošičku vrátím, takže vylezl někde ve svém čase 15. Vidíme, že tady nějak vylízá v čase toho. A vlastně takhle vylízá, když půjdu dál, tak vidím, že opravdu v čase 15 on tam zalízá. Jo? Čili on při průchodu skrz tu červí díru nijak nezestárnul. Prostě jakmile tam vlezl, tak na druhé straně vylezl, ale vylezl o 8 sekund dřív. Protože ta červí díra je posunutá do 8 sekund do minulosti. Jo, a vidíme teda, že taky venku, že on nažil tím pádem o 8 sekund víc, protože 8 sekund tam byl dvakrát. Jo, čili žil ještě, než doběhl do červí díry a poté, co vylezl, tak to už to normálně pokračoval, tu svoji existenci a tím pádem měl 8 sekund navíc než ten okolní svět, protože se tam 8 sekund vyskytoval dvakrát. Tak, tohle to jsou teda stroje času. Co tím chci říct vlastně, že my jsme vlastně nechali fyzikální zákony, jaké známe, ale posadili jsme je do situace, kdy jsme změnili prostor, případně prostoročas. Kdy jsme zmodifikovali to jeviště, na kterém se to odehrává. Jo, a tou modifikací se ptáme, můžou ty zákony, jaké známe, v tomhle tom dál existovat? Já prostě říkám, skrz tu červí díru, když procházím, musí platit pořád stejné zákony. A je to konzistentní?
No, to už není úplně zřejmé. Ono není úplně jasný, jestli tam nemůžou nastat nějaké problémy. A samozřejmě na to hnedka se odpovídá, ano, tam nastanou nějaké problémy. Tohle automaticky vede k paradoxům. Jo, a takový ten nejznámější paradox, který se jako často uvádí, je... Tak asi ho tady najdu. No, matkovraždy, otcovraždy, dědečkovraždy, to závisí, kterého autora vezmete a který má koho rád ve své rodině. Mně se mě to připadá všechno morbidní, tak tam jsem předal teda jako předkovraždy, ať si vybere každý podle své vlastní úvahy. Odcestujete do minulosti, zabijete nějaké svého předka, když zabijete svého předka, nemohli jste se narodit. Nemůžete odcestovat do minulosti, nemůžete ho zabít, čili jste se mohli narodit. Jo, a teďka se v tom nějak vyznejte. Jo, takový dobrý téma pro takový béčkové sci-fi filmy, které prostě se vrací a něco tam měnějí. A pak najednou, když to změní, tak se tam většinou udělá nějaký takový záhadný blik a všechno se změnilo, všechno je tak, jak má být. Není to jednoduchý tenhle ten problém rozmyslet, co to znamená. No, potenciálně to říká, že já nastavím nějaké počáteční podmínky pro ten vývoj v situaci, kdy se můžu cestovat zpátky do minulosti a v principu by mohla stát nějaká nekonzistence, že to cestování do minulosti bude v konfliktu, co se tam stalo. A že by možná vlastně ten vývoj vůbec nemusel existovat. Jo, čili to je opravdu regulární otázka, taková fyzikální otázka, matematická otázka na tu teorii, jestli v tomhle kontextu, kdy připustím ty stroje času a připustím standardní fyzikální zákony, zda všechny počáteční podmínky budou mít řešení, budou mít vývoj, jo, že tam najednou nebudou nějaké stavy zakázané, jo, že některé vývoje by nevedly právě k paradoxu. Pokud by tam ten paradox byl, tak to znamená, ta teorie není dobře definovaná. Prostě pokud ten paradox opravdu bude skutečný paradox, tak to znamená, to je nekonzistentní, o tom se nemá smysl bavit. Takovou teorii my dělat nechceme. Jo, či teď je otázka, jsou stroje času zakázaný z hlediska toho, že jsou nekonzistentní? Těžký je, že na případě prababičkovraždy nebo něco takového, prostě se to špatně diskutuje, protože vy nezaručíte, co ty lidi udělají. Jo, já jsem tady líčil posledně ten příklad Feynmanův s nějakou střílením a nějakou přepáčkou. On měl ještě jiný příklad, kdy prostě říká, že jsou dva pistolníci, myslím, a střílejí na sebe právě skrze takovou... Ne, dva pistolníci. Mám tady ty, představte si tu konfiguraci, jako bylo s tím míčem, tak si představte, že máte takhle dvě ústí červí díry, vezmete pistol, namíříte skrz tu červí díru sobě na záda a jelikož si to přesně nastavíte tak, že jako když vystřelím, tak ono to vyletí v minulosti a doletí to ke mně dřív, než jsem vystřelil, tak by mě to mělo zastřelit dřív, než jsem vystřelil. Jo, tak jako, jaký je řešení tohle? To je ten případ, ne předkovraždy, ale sebevraždy skrze stroj času, ale ne, nekonzistentní, jakože prostě pak se nemůžu zabít. Když se přeci zastřelím, tak nemůžu vystřelit a tím pádem jsem se nemohl zastřelit. Tak jaký je řešení? Tak na tohle to by mohlo být řešení, to Feynmanovské řešení, které on tam navrhoval s tou přepáškou, co jsme tady diskutovali, je to, že já to poctivě takhle naměřím a přímo na záda. A najednou přiletí kůlka, ale ona mi nesměřuje přímo na záda, ku podivu, i když jako já se chci mířit přesně. Ona letí trošku mimo, jen mě šmrcne rameno, a jak mě šmrcne rameno, tak mi to cukne rukou, a jak mi cukne rukou, tak vystřelím, a vystřelím trošku jinam, než jsem původně chtěl. A proto ta kůlka přilítla trošku jinak, než jsem čekal. Co to znamená? Našli jsme konzistentní řešení. Jo, že najednou ta situace nemá to paradoxní řešení, protože to paradoxní řešení není řešení. To je nesmysl. Ale teďka je otázka, je tam nějaké konzistentní řešení? Samozřejmě, když to řeknu takhle, ono mě to nějak šmrcne, tak prostě to jsou takové povídání o tom, co člověk dělá, nedělá, jak moc jako držím pevně pistoli a tady to jako vám uniká mezi prsty, jestli to tak musí být, nemusí být. Ale ono tenhle princip jde udělat i jakoby bez toho člověka. Tohle to můžete narafičit na neživou přírodu.
Jo, na něco, kde prostě nemáte to, že se to, mně se to nemusí líbit, že si mětlím na záda, jo, a můžu odmítnout vystřelit, nebo takovýhle věci. Jo, ale když to uděláte s kulečníkovýma koulema, tak ty nemají tadyhle tu možnost jako se rozhodnout, že prostě nebudou se kutálet. Jo. Já tady ještě, než to ukážu s těma kulečníkovýma koulema, tak tu situaci ještě ukážu jednou na tom, na té situaci, co jsme na tom míči, co jsme tady už viděli. Kde pak ho mám? Já tady mám ještě druhou situaci. Jo, totiž tam můžou nastávat takovýhle věci, že tady mám ten míč, mám tam nastavený nějaký poměrně velký časový posun do minulosti a nechám to takhle běžet a najednou mi z minulosti vylítl míč, vrazil do sebe a strčil se zpátky do toho. Jo, tohle to je ještě další risk, který se nám tady objevil. Jo, najednou, co se stalo? Prostě měl jsem míč, do kterého nikdo nekoupal, který by tam normální situaci měl zůstat stát a ležet a to by mělo být to správné řešení. Když mám na začátku stojící míč, on zůstane stát, tečka. Ale tady najednou vidíme druhé řešení ještě jednou ho promítnu, jo, že prostě stojí míč a najednou na sebe vyletí, strčí do sebe, podle teorie rázu, ten, do koho strčí, ten se rozeběhne, sám se zastaví a je to udělaný přesně tak, že on dolítne do té červí díry a je to přímo sám ten míč. Jo? Čili ten míč strčil sám do sebe skrze tu červí díru do minulosti. Čili najednou ty počáteční podmínky, které by měly slibovat, že ten míč tam celou dobu zůstal stát, najednou mají dvě řešení. Jo? Čili to, že se nám může změnit ten prostor řešení, tak to tady vidíme, že je evidentní. A samozřejmě si rozmyslíte, že těch řešení bude nekonečně mnoho. Jo, že tohle se může opakovat, může to za chvilku vylítět znova. Jo, čili najednou přestává být pravda něco, že počáteční, jo, ve standardní fyzice, v normálním slušném prostoru času, když vezmu kulečníkový koule, vezmu teorii rázu, tak tam bude krásně platit, že počáteční podmínky mají jednoznačný vývoj. Jo, dokazují se všelaky takové věty právě o jednoznačnosti vývoje při zadaných počátečních podmínkách. A tohle je krása právě klasické fyziky, že většinou tohle to platí. Většinou prostě slušné fyzikální rovnice mají jednoznačný vývoj. Tak tady vidíme, že s těma strojema času se tohle mění. Že ten slušný jednoznačný vývoj asi nebude pravda. A teďka je otázka, jestli vůbec má nějaký vývoj. Jo, tak kdyby bylo jenom víc řešení, tak to by ještě nebylo takový neštěstí. To by bylo překvapivý, ale tak jsme v překvapivé situaci. Máme tady stroje času, jo, tak jo. Ale otázka, jestli to vůbec je konzistentní. Jo, a konkrétně, když se vezme, a to je potřeba takhle dokázat opravdu jako matematicky vzít konkrétní systém, na něm nastavit takový ten paradox té otcovraždy jakoby a zkusit najít, jestli tam jsou nějaké konzistentní řešení. Čili já tady mám jeden takový příklad, čili takovýhle věci se dají pak už řešit třeba i jako diplomová práce, ku podivu, jo? Tak jako tohle to jsou věci, které už opravdu jsou opravdu i fyzikální počítání, čili představte si, že uděláme takový jednoduchý model, že máme tady jedno ústí červí díry, tady druhé ústí červí díry, to budu chápat jako opravdu přímky, který prostě když vlezete sem, tak automaticky vylezete tady a vylezete tam v nějakým posunutým čase. No, že prostě z T plus delta T se vylezete v čase T. No, nebo z času T teda na druhou stranu vylezete do času T méně delta T. No, to je taková jasná situace. Jo, představte si, že třeba na dvou hranách kulečníkového stolu máte tuhle červí díru. Že když to vletí do jedné hrany, tak to z té druhé vylítne o chvilku dřív. No a v této situaci si dovedete představit, že to narafičíte tak, že prostě tady poletí koule. Ta koule by měla letět do té červí díry, proletět z ní, ale přesně takovým způsobem, že vrazí sama do sebe. A když vrazí sama do sebe, tak ona tam nevletí. Tak co vrazilo samu do sebe? Jo? Čili tohle je přesně paradoxní situace, která jako odpovídá tomu paradoxu, o kterém jsme tady mluvili s tím zabíjením. Jo? Tak tadyhle to je to, že prostě ta koule sama sobě zamezí ten vývoj, který jsme tam předpokládali.
No ale správná otázka není, co s tajitím. Správná otázka je, já tady mám počáteční podmínky, ťuknul jsem do kůle tím správným způsobem a pak už na to nešahám. Nechám ten tu neživou přírodu, ať si dělá, co má dělat podle fyzikálních zákonů. Jo, čili ona se tady šíří a je tady nějaké konzistentní řešení, které by vyhovovat těm zákonům? A odpověď je ano, vždycky tam to konzistentní řešení je. Jo, a nejenom to, dokonce těch konzistentních řešení je víc. Jo, když připustím řešení s jednou srážkou, tak jsou tam kupodivu řešení tři. Jo, já to tady mám trošičku napočítaný v situaci, kde ty červí mají trošku větší úhel. Tady mám ty počáteční data a jsou tam jakoby tři řešení, jedno to modrý a dvě červený, jedno červený s jednou šipkou. Já, tady je to v tom je to asi trošku zmatený, tak já to rozeberu na ty tři kousky. Jo, tak první řešení je, že ta kulička takhle letí, a místo toho, aby letěla takhle, a tady k ní najednou přiletí my už víme, že ta samá kulička, ale prostě jakoby druhá kulička, která ale do ní nevrazí přesně tak, jak jsme si to naplánovali. Ona do ní vrazí trošku jinak. A díky tomu, že do ní tady takhle trošku předběhne, jen tak trošku šmrncne, tak díky tomu ona se pohybuje po trošku jiné trajektorii, než by původně měla. Jo? Původně by měla jít tady s tou rychlostí U takhle rovně. Ale ona jde trošku mimo a tím, jak jde trošku mimo, tak vylítne z té červí díry trošku mimo a přesně do sebe nevrazí. Čili to je opravdu ten princip toho, jak jsem tady říkal, to střílení a šmrcnutí do ramene, tak to je tady opravdu se realizuje. A tady to je opravdu matematicky napočítaný. Jo, tady už to není jenom povídání, to, co tady je opravdu to, co splňuje teorie rázu a jako opravdu napočítáno, že to tak jako, že když si tady zvolím počáteční podmínky, jak to tady přesně prolítne. No ale vedle tohohle řešení, tak je tam ještě řešení, že ona do sebe strčí z druhé strany. Jo, že tady může vlítnout a strčí do sebe z druhé strany, tím pádem letí trošku na druhou stranu a vlítla jakoby pozadu. A nejenom to, je tam ještě třetí řešení, jo, že najednou letí úplně někam dál a úplně někde jinde, než jsme čekali, že by se měla původně srazit, tak do sebe strčí jiným způsobem a letí dál. A tohle jsou opravdu napočítané řešení a dá se ukázat, že opravdu tam typicky, genericky jsou tyhle tři řešení. A když připustíte řešení, že by to prolítlo ještě víckrát tou červí dírou a víckrát do sebe vrazilo, tak by jí bylo dokonce ještě víc. Jo. Čili tohle to je najednou analýza, která už je opravdu matematická, fyzikální, která jako vezme podivný prostoročas, normální fyzikální zákony a ptá se, je to konzistentní nastavení. A překvapivě ta odpověď je, pro jednoduché fyzikální teorie to konzistentní bývá. Jo, ty paradoxy se tam neobjevují. Objevuje se tam ta nečekaná věc, že naopak těch řešení je víc. Jo, což takový jako typický klasický fyzik by říkal, že je velký problém, jo, že přeci to je krásný na klasické fyzice, že mám jenom jedno řešení. Na druhou stranu my už dneska víme, že klasická fyzika je spíš jenom přiblížení ke kvantovce a v kvantovce není to jedno jediné možné řešení. Tam jsou nějaké pravděpodobnosti pro různé možná řešení. Jo, že tam se někdy stane i něco takového, ne co se chová úplně klasicky, ale že se to pohybuje trošku jinak a máme ocenění pravděpodobnostma, jak se to má chovat. Jo, čili asi by to vypadalo tak, že v téhle situace by byly tyhle tři jasná řešení jako ty nejpravděpodobnější z těch kvantových. Jo, tak klasická limita je to, že mezi těma všemi možnýma kvantovými řešení jedno z nich má velmi vysokou pravděpodobnost. A tomu říkáme to klasické řešení. Jo, tak tady by byly ty řešení tři. Jo, a ty tři řešení by měly nějaký poměr pravděpodobností, který by se musel dopočítat z kvantovky. Tak, dobrá. Čili kde my jsme? Dobrá, tím bych uzavřel tu pasáž o strojích času. Já mám na stroje času jako přednášku, jako celou, jako delší, dlouhou. Můžete si je zkusit dohledat. Já tady zmíním například, jako často diskutujeme i různé filmy, ve kterých se používají stroje času. Takový oblíbený filmy, který můžu doporučit, kde je ten stroj času použit pěkně, konzistentním způsobem, je 12 opic. Harry Potter, třetí díl,
případně paradox času, asi spíš to najdete pod anglickým názvem Predestination, což je realizace Henleinovy pobídky All You Zombies, což je opravdu dotažený už úplně na hranu, kdy hlavní hrdina je sám sobě otcem i matkou. A v tom filmu dokonce ještě, no, nebudu prozrazovat. Jo, čili tohle jsou taky hezký filmy na zhlédnutí, pokud si chcete popřemýšlet v ostrých času. Pojďme ale teda k tématu, podle kterého se jmenovala celá přednáška, obrácený běh času. Čili znova se ptám, lze narušit běžnou kauzalitu, kde teďka pod běžnou kauzalitou mám na mysli tady to, že jako z tohohle bodu já můžu jít jenom do budoucnosti, jo? Ať už to znamená takhle do budoucnosti, nebo tady v tom kuželu jenom do budoucnosti, ale nesmím to nikdy takhle zahnout. Jo? Že jako světočáry na klasické úrovni, světočáry tohohle typu se prostě nevyskytují, se zakazují, tady to otočení je problematické. Na klasické úrovni to je zakázaný spíš jako opravdu, že se řekne, tohle je nepřípustný, tečka, to je fyzikální zákon. Když světočáry jdou vždycky do budoucnosti, vždycky musí jít takhle. Na kvantové úrovni, tam dokonce se jako pro virtuální částice připouštějí i pohyby tam a zpátky v čase. A to, že skutečné částice, ty, které jsou měřitelné, se pohybují vždycky stejným směrem, že se takhle neohýbají, tak to tam vyplyne jako dynamický důsledek. Jo, ono tím jde odvodit z těch lokálních zákonů v té kvantovce, že jediné řešení, které se uplatňují, nejsou jednoznačně, jak jsme říkali, budou oceněny nějak pravděpodobnostně, ale jediná možná řešení jsou ty, které třeba splňují zákon zachování hybnosti a zákon zachování energie. A kdybych vzal tohle řešení, a to nakreslím ještě jednou tady, abych nad tím nic neměl, tohle řešení, tak tady mám dokonce dvě částice, tady nemám nic. Jo, kam zmizelo to? Jo, a pokud by ten prostor, mezi tím ten prostor čas tady byl úplně slušný, normální, hezký, takový, jak známe z okolo nás, tak z téhle homogenity, z toho, že to hezký, vyplývá, že by tady ten zákon zachování energie a hybnosti měl platit. A tím pádem to tyhle řešení zakáže. I když na kvantový, jako v té virtuální úrovni, by to nebylo úplně nepřípustné. Třeba už když máte narušenou tu homogenitu tím, že tam máte silné gravitační pole, nebo že tam máte silné elektrické pole, tak dokonce už jako ten zákon zachování nemusí platit a v principu v silném třeba elektrickém poli vám můžou se objevit procesy tohoto typu, které se pak interpretují, že na nějakém elektrickém poli, který tady je silným, tak se nakreoval pár elektron-pozitron. Jo, že jakoby virtuální pár, který se tam je schovaný v té kvantovce, najednou to pole roztrhlo na dvě nezávislé částice a ty tam vznikly. Čili, že takovýhle otočení, tady to bylo tímhle směrem, tady to teďka nakreslený takhle, tak v principu přípustný jsou tím, že tady do toho něco vložím, že už to není prázdný prostor. No a my tam teďka zkusíme do toho prostoru vložit právě různé konstrukce podobné těm červým dírám. Jo, čili my zkusíme obejít ten zákon, zákaz tohohle otáčení pomocí nějakých dalších udělátek, které samozřejmě nejsou moc realistické, ale zkusme si zase o tom přemýšlet v tom, když já ten prostor čas různě pokřivím, udělám ho divnej, můžou v něm platit ty naše fyzikální zákony tak, jak je známe. Tak. Čili k tomuhle se dostaneme velmi brzo. Já ještě tady zkusím trošku jednodušší variantu toho, jo, či teďka chceme zkoumat, zda lze nějak vůbec uvažovat o žití proti sobě, o žití prostě v různém směru času. My jsme si tady říkali, že existují šipky času, takový ten termodynamická šipka času, entropická šipka času. Tu jsme řekli, že souvisí s tím, že počáteční podmínky ve vesmíru jsou
jiné než koncové. Že prostě to není v těch fyzikálních zákonech, který by jako říkali, v kterém směru má růst entropie, ale že to je schovaný v tom, jaký jsou počáteční podmínky pro tu hmotu. Že je to dáno uspořádáním hmoty. Jo, že ten samotný prostor čas v sobě nemá žádný směr času. Jo, to je, jo, prostě má tady jako, že musím jít tudy nebo tudy, ale prostě není ten budoucí světelný kůžel a ten minulý jsou vůči sobě úplně symetrický. Nebo tady tahle část a tahle část jsou vůči sobě symetrický a fyzikální zákony nevybírají, který z nich je minulost a která budoucnost. Tohle vybírá až konstelace hmoty. Čili tohle je zajímavá myšlenka a potom je teda otázka, jestli by nemohla být ta konstelace hmoty v různých částech prostoru času jiná. Jo, my tady kolem sebe vidíme tu entropii rostoucí jedním směrem, tu šipku času, ale nemohlo by někde daleko to být uspořádané tak, že by to šlo opačným směrem. Často se říká, že tahle termodynamická šipka času, ty speciální počáteční podmínky, možná jsou korelované s kosmologickou šipkou času. Jo, že na začátku byl Big Bang a začíná se svět rozpínat, čili že typicky takový obrázek kosmologický je to, že zase ubral jsem spoustu dimenzí, čili prostor je jednodimenzionální, čas běží směrem nahoru, to je druhá dimenze, čili povrch tady toho, té trumpety, to je tady dvoudimenzionální prostor čas. Měl by být čtyřdimenzionální, jo? Ale prostě je to něco takového rozpínajícího se, že ten kroužek, co tady máte, to je jako prostor v jednom čase, se vám postupně rozpíná. Můžete si představit, když bychom přidali jednu dimenzi, tak nafukující se balónek a povrch toho balónku, jak se natahuje, tak to by byla taková trumpeta. Na začátku je velký tlesk a na konci se to rozepne do nějakého velkého prostoru, kde budou, já nevím, singularity černých děr třeba a takovéhle věci. Co je teďka tvrzení? Ten počáteční podmínky tady jsou hodně jiné než ty koncové podmínky tady. A to vám určuje, co je ten směr času. Dneska si myslíme, že opravdu svět vypadá spíš takhle, že se opravdu rozpíná. Netvrdím, že musí být uzavřený, mohl by být ten vesmír otevřený, že jako prostorově to může být nekonečný, ale bude to spíš takhle rozpínající se. Bylo dlouho ve hře, dlouho jsme si váhali, jestli náhodou ten vesmír nevypadá tak, že se rozpíná, ale je v něm tolik hmoty, že ta hmota v jednu chvíli jako to rozpínání zastaví a znova to zcukne zpátky. Jo, čili, že byl na začátku velký tlesk, takhle se to rozepne a nebyl na konci nějaký velký krach. Jo, to máme na to hezký český slova. Jo, tak i v tomhle případě se ukazuje, že ty počáteční podmínky a koncové podmínky nejsou ekvivalentní. Nejsou symetrické. Že pořád na konci to má nějaký charakter takový jako velké nesymetrie, když to na začátku rozumných podmínek. No a to vám zase určuje tu šipku času. A nemůžete si naložit, nemůžete si dát podmínku, že i na začátku, i na konci je to hezký. To už byste požadovali příliš mnoho od těch, jo? Jako vy když máte nějakou rovnice vývoje, tak vy nemůžete zadat moc podmínek, můžete zadat třeba pro nějaký skalární pole, můžete zadat jenom hodnotu pole v jednom čase, hodnotu pole v druhém čase. A nebo můžete zadat hodnotu pole na začátku a rychlost změny na začátku. Ale pak už nesmíte zadat nic na konci. Jo, prostě nemůžete si zadat, kolik toho chcete na obou stranách. Jo? Čili v tomhle smyslu vy nemůžete říct, že takovýhle velký tlesk by měl být na obou stranách. Jo? Čili v tomhle smyslu je tady, zdá se, že bude korelace mezi entropickým časem a tím kosmologickým, který vám určuje, jak se vesmír rozpíná. Ale já si myslím, že v principu je možný vymyslet nějaký takový hybrid, který by jakoby byl nesymetrický. Já netvrdím, že náš svět by takovýhle mohl být. Jo? Já myslím si, že z observačních údajů by se dalo tohle jednoduše vyloučit. Ale stálo by za to popřemýšlet, jestli nejde náhodou udělat něco takového, že v jedné části vesmíru mám ten hezký velký tlesk. A to, když se mi tady rozpíná, tak se na konci dostane do nějakého velkého krachu. Tady jsem ten krach trošku jako nechal větší, aby nejenom takovýhle mrňavoučkej, vlastně takhle jsem to trošku zvětšil. A naopak, tady v té části, že by to bylo takový hezký hladký a to by na druhé straně bylo ošklivý. Jo, tam je potřeba udělat ten trade-off, ten nějaký to obchodování mezi tím, že nemůžete zadat ty podmínky na obou stranách příliš silně. Jo, že když už tady vyberu, že to má být nějaký hezký, tak na konci to musí být ošklivý. Ale kdo říká, že všude?
Jo, že možná by to šlo, že tady bude, jo, že by nějaká taková jako kompromis mezi tím a mezi tím by nějaká bariéra, kterou jsem tady takhle naznačil, nějaká taková hranice, která tyhle ty dvě fáze jakoby toho vesmíru od sebe odděluje. Jo, tohle to si myslím, že v principu rozhodně by stálo za úvahu, za zkoumání, jestli něco takového nelze jako zkonstruovat. A v takovémhle světě bychom si možná mohli představovat, že ty speciální počáteční podmínky vám vybírají entropický čas tady v tomhle směru a tady vybírá ten entropický čas v opačném směru. Jo? A že by mohly ty časy běžet proti sobě. Tak, to je zajímavá situace. Čili já mám teďka vesmír, kde v jedné části vesmíru mi běží čas v jednom směru a v druhé části vesmíru mi běží opačně. Tak rozhodně, co to nabourává, je takovou tu představu, co je minulost a co je budoucnost. Jo, to máme tady obrácený. Co pak o to, že jedno něco nazývám obráceně, to je celkem jedno, ale hlavně to nabourává tu naši představu, že ta minulost je už definitivně daná, když to ta budoucnost je nějaká volná pro mě. Ale když oni ty na druhé straně to mají obráceně, že oni mají tu svoji minulost, čili moji budoucnost pevnou, a svoji budoucnost, čili moji minulost volnou, jak to je, to zní nekonzistentně. Na druhou stranu, my jsme oddělený, jo? Já jsem tady někde na jedné straně, tady na druhé straně, tady může trošku pomoct ten pohled, který jsem říkal, že si představujte, jako že ti pozorovatelé nejsou už celý vyvinutý, že už je to celý hotový, ale že spíš jsou něco jako tekutina tekoucí v tom prostoru čase. Jo, že ta aktualizace se tam šíří, jak prostě já to tady prožívám ty jednotlivý pozorovatele, tak ona se teprve vytváří, ta aktuálnost. A tady by se vytvářela v tom protisměru. O tomhle tom si budeme trošku víc povídat na té poslední přednášce o tom pojmu té aktuálnosti a potenciality, jak moc opravdu ten svět je determinovaný a jak moc jako se do toho dostane něco jako svobodná vůle. Čili já to tady víc tohle rozbírat nebudu, tu otázku té potenciality, vrátíme se k tomu. Ale v tomhle světě bych já chtěl odvyprávět jeden příběh. Já už jsem to tady kdysi na přednáškách před lety dělal, tak já ho tady opráším a znovu otevřu. Jo, čili máme svět, ve kterém teda, tady to mám tak jednušit nakreslený, že prostě tady na začátku je nějaký ty hezký počáteční podmínky, na konci budou teda ošklivý počáteční podmínky a v tomhle světě se vyvine nějaká modrá civilizace, prostě postupně se rozšíří, až někde pak se něco s ní zase stane. Tak tohle je historie celé civilizace. Jo, a jak ten obrázek, co jsem tam před chvílí měl, tak tam byla jakási bariéra, která to oddělovala od druhé části světa, která možná bude vypadat trochu jinak. No a v tomhle tom světě v jednu chvíli, když vyrobíme velký přístroj, nějaký vysílací, který postavíme a zapneme ho, tak najednou zjistíme, že aniž bychom z něj vysílali, tak on začne pípat, začne něco vysílat. Začne se od nich šířit signál normálním standardním způsobem, takhle se začne šířit signál dopředu v čase, někam utíká pryč a my nevíme proč. A ku podivu je nějaký, jako vypadá ne jako náhodný, ale nějaký opravdu možná nesoucí zprávu. Tak samozřejmě, co by se dělo, tak je, že bychom ho začali zkoumat a najednou by nám došlo, že ve skutečnosti to není náš signál. Že je to signál ve skutečnosti, který přijímáme. Signál, který přichází z budoucnosti, který přichází do toho našeho vysílače, ten náš vysílač ho absorbuje a začíná tam nějak to pípat. A ve skutečnosti to ukazuje o tom, že opravdu za tou bariérou, za kterou my toho zatím ty informace zatím moc jsme neměli, tak tam se nám dojde, že tam teda existuje nějaká druhá civilizace, už v pokročilejší fázi, která zkrátka k nám poslala ten signál. Čili barva toho signálu bude znamenat, kdo ho opravdu volně vyslal. Kdo byl opravdu ten, že ten signál připravil a začal ho vysílat. Tak to by, čili nám došel takovýhle signál. No, chvilku nám bude trvat, než ho dekodujeme, než ho rozšifrujeme, zjistíme, že nás tam vlastně navádějí na tom, jako že nám posílají informace, jak s nima komunikovat. No a bude to pokračovat tak, že najednou i my budeme schopni vyslat podle těch jejich návodů signál jim, že teďka tenhle signál už je opravdu ten jakou jsme iniciovali my a poslali na druhou stranu.
No a takhle probíhá nějaká komunikace, až v jednu chvíli od nich přijde nějaké podivné varování, že z nějakého důvodu prostě na nás nechtěně nebo prostě někdo od nich na nás vyslal smrtící střelu, nějakou katastrofu a že teda toho strašně litujou, že to nechtěli a že nás teda před tím varujou a posílají nám dokonce návod, jak se tomu bránit. Tak jako rychleji, že se začne organizovat obrana a vyšle se nějaká proti střela, ale přesto jako dojde k nějakým velkým výbuchům a řekněme, má to nějaké poměrně vážné následky. Jo? Čili tady opravdu letěla nějaká střela, my jsme ji nějak zlikvidovali. No ale pošleme jim ta informaci o tom, že jako tady došlo k nějaký katastrofě a že teda jako z toho nadšený moc nejsme, že tomu měli zabránit. Bohužel ten signál, on jako, že tohle byl něco jako světelný signál, ten letí rychlejc, než se šířila ta střela, čili on v tomhle chvíli to zafungovalo proti nám, že on letěl tak rychle, že předběhl jakoby tu střelu a tím pádem pro ně tam došel až poté, co tu střelu vystřelili. Jo, že jako možná bylo efektivnější tady poslat pomaleji tu zprávu. No a další reakce je to, že se odmlčíme. Samozřejmě, když po nás někdo střílí, tak to není něco, co bychom chtěli. Asi jsou ještě líp technologicky na tom, tak jako vyhlásí embargo a přestane se vysílat. Oni nám občas ještě něco pošlou, ale my je prostě ignorujeme. No až po nějakém čase od nich začnou chodit zprávy, které jsou pro nás nějak extrémně zajímavé, protože třeba vypovídají něco o naší budoucnosti nebo o světě nějaký, o informace, co se teprve jako ve vesmíru bude dít. Jakoby. No, což samozřejmě nám už dojde, že je možné, protože naše budoucnost je jejich minulost. Jim stačí nám posílat to, co už vědí. Jo, a to je pro nás něco, co my nevíme. Čili my se začneme na to ještě ptát víc, jo? My začneme se zjišťovat a najednou začne být zase pro nás ta komunikace zajímavá. Problém je, že ta jejich zprávy od nich už jsou čím dál tím horší a horší a zjišťujeme, že oni se vlastně dostávají na hradu technologickou, kdy jestli ještě budou umět vysílat, že oni jako už se blížíme k tomu, kdy začali vysílat, tak jim tam ještě rychle posíláme návody, jak to dělat, jo? Jak vůbec tu komunikaci navázat. Nicméně v jednu chvíli dojde k situaci, že už prostě ta jejich technologie není dostatečně vyvinutá na to, aby nám mohli posílat signály. A celá ta komunikace jakoby utichne. Jo, čili tohle je pohled z naší strany, z modré strany. No a teďka zkusíme to převyprávit to sami ještě teďka z druhé strany, jestli prostě jde něco takového konzistentně dělat. Čili obráceně, jo, bude to celý trošku symetrický, já to už zkusím rychle procházet. Přichází jim podivné signály od nás, které za chvilku odinterpretují, pochopí, že jsou signály opravdu od jiné civilizace, která žije v opačném směru času. Naučí se z toho, jak posílat sami signály, ty nám začnou posílat, zatím nejdřív neumělé. My se jich potom, ty signály, co dostali od nás, tak tam se dotazujeme na jejich minulost, ať nám pošlou tyhle informace. Tak oni nám je teda posílají ty informace. A v jednu chvíli najednou ta modrá strana se odmlčí. Oni pořád se snaží vysílat a nic se nedozvídají. Samozřejmě se šířejí různé jako teorie, co se děje a jak, a vytvářejí se různé sdružení a frakce, které jako jsou nepřátelské vůči takovéhle komunikaci. No a v jednu chvíli se ta jedna taková frakce rozhodne, že teda udělá provokaci, že teda jako nás odstřelí tu modrou stranu, tak vyšle ten signál. No, za chvilku dostanou informaci od nás, že opravdu k nějaké katastrofě došlo a jim dojde, co se stalo. Ta většinová společnost pošle aspoň varování, že teda pozor, něco se chystá, braňte se tomu. No a teďka je ten konec té historie, už asi tušíme. Dostávají od nás zprávy, které jsou čím dál tím víc kvalitní. Posílají nám návody, aby jsme s nimi mohli vůbec komunikovat a dostáváme se na hranu toho navázání kontaktu do fáze, kdy ta modrá strana už není schopná komunikovat. Čili tímhle tím způsobem jsme mohli vyprávět příběh, ve kterém ty dva protagonisti, ty dvě civilizace žili proti sobě a měli jakousi omezenou míru komunikace a dávalo to dohromady trošku smysl. Čili tím jsem chtěl naznačit,
že není a priori nesmyslné uvažovat o situaci, kdy ty časy jdou proti sobě, a to nejenom v kontextu neživé přírody, kdy prostě si dovedeme představit, že to splní nějaké rovnice, no a co z toho. Jo, ale i v kontextu takovým jako narrativním jako příběhovým, že jde vymyslet příběhy, které jakoby do sebe zapadají, i když tam je takováhle zásadně podivná věc. Samozřejmě můžete velmi rychle začít generovat problémy a paradoxy a situace, kdyby to nefungovalo. Zdá se, že velký problém by nastával, kdyby ta interakce mohla být bohatší. Jo, tady jsme si hodně problémů vyřešili to, že byl jenom velmi úzký kanál té komunikace a mohl jsem jakoby nějak tak omezovat to, co všechno si posíláme, že tam nebyla velká interakce, která by jako umožňovala ty paradoxní situace, které známe ze strojů času. Jo, že jakoby musíte hledat konzistentní řešení, když můžete navzájem ovlivňovat tu minulost a budoucnost. Jo, čili já neříkám, že to obstojí zkoušce jakékoliv situace, jo? Jenom spíš jenom, že o tom aspoň jde trošku vyprávět příběh, minimálně tohle to. Říkám, jsme před Vánoci, máme tady povídání spíš o příbězích a jak teďka budeme pokračovat, o filmech. Sliboval jsem tady i tohle otáčení v čase. Jo, čili tady to byla situace, kde jsem měl dvě oblasti žijící proti sobě poměrně oddělené, vzdálené. Pojďme teďka na tu větší interakci, kdy opravdu bychom chtěli něco takového obrátit v čase. Je tohle to vůbec možné? Jak jsem řekl, není to možné v hezkém prostoru času. Ale co když si ho tenhle nějakým způsobem pokřivíme, zase rozstříháme, poslepujeme? No, v takovém případě v principu tamhle to otočení je možné a je možné, aby tam fungovaly normální fyzikální zákony a umožnily něco takového. Akorát tady teda bude, tady bude nějaké zařízení, ve kterém to otočení se realizuje a to otočení bude z trošku složitějšího typu. Jo, čili konkrétně já jsem si tady nastříhal takové zařízení, jo, čili tady je první možnost je takováhle, náš prostor čas, jo, a teďka opravdu budu dělat, vezmu nůžky a lepidlo a opravdu dělám to, že já tady jakoby tuhle tu část, když tady takhle procházím, tak já ji nalepím zpátky takhle na tu sousední část. Samozřejmě tím jsem to tady musel jakoby ustřihnout a něco mi chybí na druhé straně, tak tam můžu udělat doplňkovou věc podobnou. A teďka tady jsou ještě tyhle ty hrany, to by tady nemělo být. Můžete si teďka představit, že ono by to šlo jakoby zkrátit, jo? Že tyhle ty hrany bych tam neměl, jo? Že bych to prostě takhle nějak jako přilepil těsně na sebe, akorát by to pak špatně se ukazovalo. Jo, čili to není takový problém tohle, to by tam šlo jakoby zkrátit. No a teďka vidím, že tady mám opravdu pozorovatele, který pořád splňuje to, že vůči prostor času se pohybuje dopředu. Pořád se pohybuje v rámci téhle kauzální struktury lokální, akorát ten prostor čase se mu pod nohama zatočí. Jo, stejně jako ty červí díry mi umožnily překonat rychlost světla v tom smyslu, že mi nabídli zkratku do vzdálených míst, tak tady mi ten prostor čas nabídl zkratku do otočení. Jo, čili tohle to je taková jedna možnost, jak si představovat, když bych uměl prostě volně stříhat prostor čas. Zase rovnou říkám, podle klasických zákonů obecné relativity se zdá, že nelze jednoduše měnit topologie prostoru času. Čili vyrábět takové věci by vůbec nebylo jednoduché. Jo, asi spíš nemožné. Jo, druhý příklad, který tady mám takhle uvedený, bohužel to mám jenom v menším provedení, je takový nějaký poslepování, tak takhle si to chci ukazovat. Tak tady vidíte toho modrýho pozorovatele, ten žije v takový normální části prostoru času. Prostě pořád nahoru. Jo, a takhle tady ho ukážu, toho modrýho pozorovatele pořád nahoru. No a pak tady mám takový, z toho tady vystupuje takovýhle kus, já nevím, do jaký míry to bude vidět na tom, na té kameře, že tady vidíte, že tenhle ten červený pozorovatel se může tady přehoupnout pod takhle slepeným prostor času a dostat se zpátky v čase.
Jo, čili najednou jsem si tady vytáhnul z toho prostoru kus a slepil. To, co tady dělám, je vlastně tohleto, že tady vezmu prostor čas a teďka ho tady takhle rozlíznu. A hnedka potom nakreslím, jo, prostě rozlíznu ho takhle, jo, střihnu a teďka udělám ztotožnění, že tuhle tu část, tuhle půlku ztotožním s touhle půlkou a nahoře tuhle tu část ztotožním s touhle tou půlkou, jo, prostě tenhle kousek ztotožním s tajtím. Jo, to je to slepení, co jsem tady udělal takhle, co jsem tady konkrétně provedl. Jo, a tady opravdu vidíte pozorovatele, že on tam vleze do toho našeho stroje, do toho obraceče a on ho to obrátí, že běží zpátky v čase. Ale pak je tady ten druhá část, že když se tady kouknu, tak ono mi tady funguje ten obraceč obráceně. Jo, že mám obraceč, ze kterého, když do něj vleze někdo žijící zpátky v čase, tak se obrátí a vyleze z toho jako normálně žijící v čase. Jo, což je zajímavé, protože když to nakreslíme teda, tak co vlastně jsme tady měli? Máme dvě situace. Máme tamhle tu situaci, že tady máme teda obraceč, do kterého, když někdo přijde, tak z něj zase takhle odejde. A druhý obraceč funguje v tom opačném režimu, že když do něj přijde někdo žijící zpátky v čase, tak může vylíst tímhle směrem. Čili tady ku podivu to vypadá, jako kdyby z toho vypadly vlastně dva pozorovatelé, jeden žijící pospátku, jeden žijící dopředu a předtím nebylo vůbec nic. Tady naopak potom není vůbec nic. Není tady porušený zákon zachování energie nebo něco takového, protože tam je tady uvnitř je ten podivný prostor čas, který mi umožní udělat tu výjimku z těch globálních zákonů zachování. Jo, čili tohle tady není narušený. Byl by tam jiný problém. Já jsem říkal, že ten prostor čas sám o sobě v sobě nemá zakódovaný něco o směru času. Nebyla to úplně pravda. Když jsme tady na té první přednášce o tom povídali, tak jsem zmiňoval, že ve skutečnosti některé zákony to otáčení času jsou na něj citlivé, že konkrétně slabé interakce trošku obrácení v čase cítějí, ale že se to dá zkompenzovat tím, že když zároveň uděláte zrcadlové nebo středové zrcadlení, když jakoby převrátíte ten objekt a přejmenujete všechny částice na antičástice, tak potom už to splňuje stejné zákony. Co by to znamenalo v naší situaci? Největší pravděpodobností by to znamenalo, že když tady do toho vlezete a obrátí vás to v čase, tak ten pozorovatel, co tady vylízá, tak by zároveň byl jakoby převrácený zrcadlově, že by najednou jste měli místo levotočových bílkovin pravotočivé a srdce jakoby na druhé straně a prostě byli jste převrácený. No a nejvíc, horší by bylo, že byste asi byli z antihmoty. Jo, a pokud to je takhle, tak to není zrovna nejpraktičtější věc, co byste chtěli dělat v laboratoři, protože samozřejmě ta antihmota by okamžitě reagovala s běžnou hmotou a došlo by tam poměrně bouřlivým procesům. Za chviličku budeme mluvit o filmu Tenet, kde takovýto obrácení v čase dělají. A evidentně si režisér byl vědomý i tohohle toho, že mu to prostě si to zjistil takovýhle věci od fyziku. Tak tam jedna z těch nějakých vědkyň, která vysvětluje ten proces toho obrácení času, říká, že jako neměli byste si sami sebe potkávat, protože by to bylo kvůli té antihmotě nebezpečné a taky je dobrý si na to vzít skafander. Ne, jako skafander by vám vůči antihmotě opravdu nepomohl. Jo, ale zase chápu, že pak by se špatně dělal ten příběh. Čili si mi i dál budeme teďka taky uvažovat, že zůstaneme u těch klasických zákonů, kde tadyhle to převrácení hmoty na antihmotu nepotřebujeme a připustíme, že máme teda tamhle ty obraceče. První takovýhle obraceč, dobrá, čili to teďka chceme trošičku zkoumat tuhle tu situaci. A teď už jako skončíme na takový lehčí úrovni, prostě, že řeknu takový dva příklady, kde tato myšlenka byla použita
A prostě mám velkou výhodu, že v letošním roce vyšel film, který je vlastně založený kompletně na téhle myšlence obracení v času. Čili to jako je vlastně nejlepší jako příloha k téhle přednášce. Potom koukněte se na film Tenet, který prostě se snaží přesně kombinovat toto obrácené žití v čase a ukazovat, do jaké míry to jde nebo nejde spolu zkombinovat. Před ním ale ještě zmíním film Primer. Zjistil jsem dneska, že česky se to jmenuje Vynález. Já nebudu líčit děj, místo líčení děje vám tady dám odkaz na ten komiksové stripsy. Jeden z těch komiksových stripsů je, že tam je timeline různých filmů. Jo, čili Pán prstenů je tady takhle pěkně rozkreslený, jak opravdu se různé postavy v čase, tady ten čas běží jako zleva doprava, jak se potkává, jak se to vyvíjí. Tady máte Star Wars, Jurassic Park, klasický film 12 rozhněvaných mužů, tak to tam je to poměrně jednoduché. Tak to, o čem my se budeme bavit, je tady ten Primer. Jo, jako sledovat Primer není jednoduché. Jo, opravdu se ztratíte v podstatě skoro okamžitě a poté, co si tam nastudujete na webu několik výkladů a kouknete se na to víckrát, tak začnete tušit, o čem to je. A bohužel to není udělané úplně dobře. Jo, používá to některé úžasné myšlenky. Na druhou stranu já bych to nezahladil do kategorie filmů, kde je stroj času vyřešený konzistentním způsobem. Jo, myslím, že prostě začíná to hrát na takovou paralelní světy a štěpení budoucnosti a podobný, což já jsem se tady tomu vyhýbal, o tomhle nechci mluvit. Nicméně použiju tam jako rekvizitu právě takovýhle obrace času pro cestování do minulosti. V podstatě to, co tam má, je tam nějaká bedna. Do té bedny vlezete a tou bednou žijete pospátku v čase a pak z ní vylezete a jste v minulosti. Jo, čili pro výrobu stroje času tam máte to, že nevezmu červí díru, kterou bych přeskočil rovnou do minulosti. Já se tam musím prožít normálním prostorčasem, v jejich případě zavřený v bedně. Jo, čili jak to tady funguje, že tady vezmou ten náš obraceč, na něj tady takhle přidělají bednu, to je historie té bedny, a tady dají další obraceč. Jo, čili teďka pozorovatel, který tady žije, tak ten pozorovatel prostě takhle přijde k tomu obraceči, vleze do něj, ti toho vyhodí do té bedny. Ta bedna je odizolovaná od okolí, čili dokonce tady ani nemusíme řešit tu antihmotu a podobné věci, prostě vy musíte sedět tady vevnitř a musíte tady opravdu, já nevím, těch 10 hodin, kterých se chcete dostat do minulosti, prosedět a tady vás zase obrátí a vylezete ven. Jo, čili to je ten způsob, to je ten vynález, který v tom, jako v tom Primeru je tady ta bedna. Jo, čili to vám umožní tam teďka začít řešit ty problémy se strojem a času a podobně. Ale ta realizace toho stroje času je trošku jiná, než to obvykle bývá. Je to velmi pěkný právě, že to vlastně umožňuje. Můžete se na to dívat, že tohle je opravdu běžný prostor čas, kterým žijete jenom obráceným směrem času. A tohle jsou jenom takové stěny, které vás oddělují a zachraňují ty problémy s tou interakcí s okolím. Jo? No dobrá, ale ono by to možná bylo zajímavější, kdyby tam ta interakce s okolím byla. Jo, ale na to jsem si říkal to, ale ano, bylo by to zajímavé, ale prostě to se dá těžko nějaký rozumný příběh vymyslet. A i kdyby někdo ho vymyslel, tak by to samozřejmě nikdo nezaplatil, protože to je taková intelektuální rozcvička, kterou prostě jako do hlavního filmu nedáte. Při nejlepším by z toho mohlo vzniknout Bčko jako ten Primer s nízkým rozpočtem podobně. No, mýlil jsem se, Christopher Nolan, vynikající režisér, který má za sebou několik zajímavých filmů. V letošním roce teda vyšel s filmem Tenet. A ten se celý točí okolem tohohle toho. Jo, Nolan už má takovou pozici, že si opravdu rozhodl, že natočí film o prožívání, o souboji
s civilizací nebo s vašimi potomky, kteří se snaží žít proti vám v čase a navzájem to opravdu velmi intenzivně interaguje a snaží se a vypráví tam nějaký konzistentní příběh. Sledovat film, ve kterém máte stroje času, bývá často obtížné. Sledovat film, ve kterém mám polovina hrdinů, že je pospátku v čase, opravdu reálně, a během nějaký scény bojové třeba vám kamera stříhá nejenom z místa na místo, ale taky z jednoho směru času do druhého směru času, to není vůbec sranda. Jo, jako ten film, na ní taky se musíte kouknout víckrát, abyste se v něm zorientovali a pochopili všechny detaily, co tam jsou. Jo, prostě stíhat vůbec ty střihy, kdy prostě vám to ukazuje v jednom směru a v druhém směru, když se to opravdu jako mixuje dohromady, je obtížné, ale mně se to velmi líbilo. Jako, netvrdím, že ten film celkově jako je... Že ten příběh je úplně bez chyby. Jo? Podle mě ta hlavní myšlenka, nebo hlavní cíl toho filmu, to, co tam prezentuje, jako to, čeho chtějí dosáhnout, to mě připadá jako nesmysl ve skutečnosti. Jo? To je slabší místo, ale jako celý to provedení a konkrétní ten průběh toho filmu je velmi pěkný a hodně rozmyšlený. Jo? Nečekal jsem, že půjde ten příběh s takovou interakcí vyprávět tak daleko, jak to tam Nolan předvedl. Čili Christopher Nolan, dva hlavní herci, John David Washington, tam bude hrát postavu, která se nazývá protagonista, a Robert Pattinson Neila. Co možná stojí za zmínku, když se kouknete na titulky, tak někde v závěru titulku najdete citovanýho Kipa Thorna, to, že on letošní nobelist, nebo ne letošní, už předloňský nobelista za gravitační vlny, spolupracoval s Nolanem už na filmu Interstellar, kdy teda ten Interstellar byl velmi do velký míry motivován Kipem. Evidentně mu dělal teďka poradce i u tohohle filmu, protože se tam opravdu vyskytují jasný fyzikální pozorování, které jdou za rámec jako takového běžného povědomí. Jo, že jako, ono v tom filmu nejde udělat všechno konzistentně, ono to prostě nemůže takhle fungovat dohromady, ale hodně věcí tam je udělaných velmi pěkně. Dobrá, já tady ukážu teďka nějaký, jo, do toho záznamu tam pustíme nějaký ukázky z traileru, já tady k tomu pak ukážu ty výklady, takový, ty časové linie. V tom traileru samozřejmě si se nezorientujete, nejlepší je si opravdu ten film potom najít, jo, prostě jestli máte nějakou streamovací službu, nebo už vychází v současnosti právě na Blu-ray, čili je ten film jako k dispozici. Doporučuji si prostě na ty příslušné pasáže kouknout pořádně. A aby jsme se zorientovali, tak pojďme na to. Hey, made him pull the trigger. It's empty. Hey, mate. Check the magazine. How? One of these bullets is like us, traveling forwards through time. The other one's going backwards. Can you tell which is which? How about now? It's inverted. Its entropy runs backwards. So to our eyes, its movement is reversed. We think it's a type of inverse radiation triggered by nuclear fission. Why does it feel so strange? You're not shooting the bullet. You're catching it. Whoa. Jo, či tohle to je takový výuková část toho filmu, kdy se tam snaží vysvětlit, o co jde, že opravdu některé části toho světa se můžou pohybovat v opačném běhu, že běžejí v tom jiném entropickém směru.
Je to představa, že nějakým způsobem se do toho světa dostávají právě objekty, které mají svůj vlastní entropický čas obrácený. Ono by ve skutečnosti, kdyby se to opravdu vzalo podle skutečných fyzikálních zákonů, tak by asi tohle šlo velmi těžko udržet. On, prostě ten převládající směr času daný tím velkým prostředím, ve kterým se to vyskytuje, by velmi rychle asi převládl nad nějakýma lokálníma opačnýma jakoby uspořádáníma, které by odpovídaly tomu opačnému entropickému času. Ale tady v tom filmu se drží to, že to může držet ten svůj směr času poměrně dlouho. Jo, že prostě ty objekty jsou nějakým způsobem jakoby oddělený navzájem, to sice interaguje, ale že můžou si ten svůj směr času držet. No a to, co tady bylo, byla ukázka toho, že tam byla nějaká zeď, která byla téhle povahy, ve kterým byly zastřílené kůlky z tohohle typu. Čili já to tady možná k tomu nakreslím obrázek. Jo, čili prostor-časový obrázek, který odpovídá tomu zase. Trošku jsem si omezil dimenze. Představte si, že tohle je historie té zdi, ale samozřejmě zeď by měla být jako dvoudimenzální, čili její historie trojdimenzální. Já tady nakreslím jenom čáru. Čili berte to, že to je jenom průřez tou střelnicí. Jo, že prostě tohle je jako předek střelnice, tohle je zadek střelnice. Jo, čili tady takhle zeď, vy vezmete normálně pistoli, máte kůlku, to je červená, máte kůlku v té pistoli, vystřelíte a tady to takhle vyletí a doletí to sem a tady jsem ještě zapomněl nakreslit, že tady vám odlítne nábojnice. Jo, nějakým tímhle tím způsobem takhle pryč. Jo, čili tohle to je běžný obrázek. To, co jsme tam my teďka viděli, bylo, že jsme měli zeď, která vypadá takhle, ale v opačném směru času. Jo, představte si, že tohle máte otočený a umístíte to sem, čili máte takhle zeď, ve který je zastřelená kůlka, jo, do které vletěla v tomhle směru času, ze zhora dolů, tam vletěla kůlka. Jak to vypadá v našem čase? Vy se postavíte na druhou stranu střelnice, vezmete si pistoli, tu namíříte na tu zeď a z té zdi vylítne ta kůlka, vletí vám do pistole a zasadí se tam do zásobníku. Ještě tady přilítne ta nábojnice takhle ze strany do toho. Jo, aby se spojila s tou kulkou v té pistoli a najednou se objeví zásobníku. To je to, co jsme tam viděli. Jo, že ta zeď a ta kulka byly obrácený v čase a jako vy jste tam chytili tu kulku do pistole. Jak tam bylo řečeno, že ne? Že ji nestřílíte, ale chytáte. Jo, čili tak, tohle je takový jednoduchý příklad, který si můžete rozmyslet. Jo, jak říkám, asi není představitelné, že by si ty tělesa držely ten svůj entropický čas netriviálně dlouho. Ale když teda přijmeme tadyhle to, jakoby, že to je ta součást toho, ty fantazy, toho vyprávění příběhu, že tohle to lze, tak najednou teďka se dostáváme do situace, jak to začít komplikovat. Jo, jako proč si vystačí jenom s takhle obyčejným střílením. Jo, tak... Já tady předvedu jednu scénu z toho filmu, která není, je to samozřejmě, vám tady budu prozrazovat kousky z toho filmu, čili kdo si to chce prohlídnout bez znalosti, tak by měl teďka vypnout všechno, ale já tady, ta scéna, co budu předvádět, není zase tak důležitá z hlediska toho celého příběhu, je zajímavá z hlediska právě ty otázky času. Toho nějakého provázání do sebe, čili já myslím, že stojí za to si to tady takhle pustit. Bude se to odehrávat na letišti, kdy v tom filmu se vyskytují ty přístroje, tyhle ty obraceče, co jsme tady říkali, že máme k dispozici, tak tam opravdu ten obraceč je něco takového, že tam i zatočí nějaký válec a vy do toho v jedné straně vyjdete a vyjdete z toho na druhou stranu opačným směru času. Jo, čili tyhle obraceče tam opravdu máme. Jeden z těch obracečů je schovaný na letišti v nějaké budově. Hlavně ten protagonista a Neil ještě nevědí, co tam přesně je, ale vědí, že tam je něco zajímavého a chtějí to vyzkoumat. Čili oni půjdou do toho, ale aby se dostali na tom letišti jakýsi uzavřený prostor, který je velmi dobře hlídaný, kam se těžko dá běžně dostat, tak oni, aby jako trošičku odvedli pozornost, tak tam do té budovy vrazí s letadlem
A v nastalém zmatku se teda pustějí do té budovy, čili tady máme toho protagonistu a Neela, který tam dovnitř dojdou, bude se tam něco dít a nakonec zase odejdou. Čili tohle to je zhruba obsah té první části toho, co teďka tady pustím. Actually, yes. Don't touch them. What the hell happened here? It hasn't happened yet. Tak, čili tohle to byla první část toho, co se nám tam odehrálo, jak jsem říkal, jo. V tuhle chvíli tady zafungoval ten obraceč, jo, když tam vešli kolem toho skla, procházeli kolem toho skla a v tu chvíli tam zafungoval obraceč tohohle typu. No, z toho obraceče na dvou místech vyskočily dvě osoby. Jedna osoba žijící v normálním čase, druhá osoba žijící v opačném čase. To v tuhle chvíli ještě si neuvědomujeme v tom filmu, ale tady už to teda prozradím. Jo, ta osoba žijící v opačném čase se tam prála s tím protagonistou, ten druhý utíkal pryč a Neel ho následoval a honil. Jo, čili to se to tady odehrálo, nakonec jim oba dva takhle nějak unikli. Ale to je vlastně jedna osoba, která se tady obrátila v čase.
Jo, čili to je opravdu to použití té právě tamhle ty myšlenky přesně jako v tom reálu. Co se teďka děje dál v tom filmu, je velký kus filmu, ale objeví se tam další postava, Cat, která se přidá k protagonistovi Neilovi a je zraněna nějakým způsobem a u nějakého jiného obraceče jo, a je zraněna takovým způsobem, že potřebuje chvíli žít pospátku v čase. Tam si trošku hrajou s tím, že taky závisí prostě na těch směrech času, že jako když jste zraněni nějakou střelou z toho opačného směru času, tak vás to může nějakým způsobem poškozovat a lepší je, když byste taky žili opačně v času, pak byste se mohli uzdravit. Tak na něco takového tam hrají, čili oni musí obrátit v čase. A co se bude dít, je, že se vrátí v čase zpátky na to letiště. Protože oni potřebují zase se potom obrátit v čase zpátky a dojde jim, že vlastně jeden z těch obracečů je na tom letišti a že by mohli využít právě ten okamžik, když tam vrazí to letadlo. Jo, čili tohle to tady takhle proběhne a asi si v tuhle chvíli pustíme další kousek. We're going in. They might as well help us. This is the proving window. As you approach the turnstile, if you don't see yourself in the proving window, do not enter the machine. Why not? If you don't see yourself reverse exit the machine, then you ain't getting out. Is that gonna work? Yeah. See for yourself. Here's your answer. Let's go. Slowly, I'll clean and close for the rest of time. How long does she need? 4 or 5 days, a week to be sure. Shit. They didn't take us inside. What do we do? We use the breach. The chaos right after impact. Get ready. We move as soon as we hear the engines. Ah!
Čili tady jsme se dozvěděli, že ve skutečnosti že dovezli je, prošli tím obracečem, dovezli v nějakém kontejneru až na letiště a na letišti vyrazili k tomu domu a Neil s tou Cat zatím zůstali venku a protagonista šel dovnitř, kde akorát po tom výbuchu toho motoru spadne pod nohy sám sobě a začne se sám se sebou prát. Čili to jsou takový krásný právě kousky, kdy vymyslíte prostě opravdu poměrně složitou interakci v tomhle případě vlastně osoby samu se sebou, že se tam nejenom vyskytuje dvakrát, ale opravdu spolu přímo interaguje, navíc že v opačném čase. Celý celá tato ukázka byla v kameře, která šla proti běžnému směru času. Jo, čili vlastně vidíme teďka celou scénu opačně oproti tomu, jak jsme viděli předtím. Proto taky nerozumíme tomu, co tam říkali ty osoby, protože je slyšíme pospátku teďka v tuhle chvíli. Čili oni se tam properou až k tomu obraceči, tam skočí do toho obraceče a vyběhne už v normálním směru času, čili opravují to na konci té ukázky, už to zase běží v normálním směru času. Protagonista utíká ven, Neil ho dohání, pozná, že to on teda, a protagonista potom vyběhne ven a tam úplně na konci teda, nevím, to tady nakreslený dobře, klikne na toho Neila a Cat, že už můžou jít, že už je tam volno. Oni ještě by žijou pořád zpátky v čase. Čili oni ještě musí jít do toho obraceče, když to Neil už žije ve správném směru času, čili ten už jenom připravuje únik z té situace. Čili závěr. Čili když si to tady dokončíme v tom diagramu, tak Neil s Cat dovnitř do obraceče, tam se obrátí a vyjedou zase ven. Protagonista mezi tím ukradne sanitku a přijede s ním, oni mu tam nastoupí a odjíždějí. Jo, čili tohle to byla taková ukázka, kdy už nejde jenom o to, že se vám střela letí opačným směru a že jsme jednoduchou situaci na stranici obrátili. Ale tohle to je už jako zase příběh, který je poskládaný tak, aby opravdu obsahoval velmi silnou interakci mezi oběma směry času a přitom aspoň trochu vypadal konzistentně. Já netvrdím, že každá situace by šla takhle vyřešit takovýmhle způsobem, ale vůbec, že se podařilo Nolanovi vyprávět příběh tímhle stylem, mě připadá obdivuhodný. Jo, a docela dobře to tam opravdu do sebe zapadá. No a přitom, když se jako kouknete na film, tak tohle to je ta jednodušší pasáž. Jo? Tohle to je to, kde je to poměrně jako zřejmé, o co v tom jde. Závěrečná, já nevím, čtvrtina filmu jako stojí opravdu za to v tomhle tom směru. No a asi uzavřu to takovou trošičku reklamou na tu příští přednášku nebo takovým opravdu přechodem. Vrátíme se znova do té laboratoře na tu střelnici. One of these bullets is like us, traveling forwards through time. The other one's going backwards. Can you tell which is which? How about now? It's inverted. Its entropy runs backwards. So to our eyes, its movement is reversed. We think it's a type of inverse radiation triggered by nuclear fission. You didn't make it. We don't know how yet. So where did it come from? Someone's manufacturing them in the future. They're streaming back at us. Try it.
You have to have dropped it. How can it move before I touch it? From your point of view, you caught it. But from the bullet's point of view, you dropped it. But cause comes before effect. No, that's just the way we see time. Well, what about free will? That bullet wouldn't have moved if you hadn't put your hand there. Either way we run the tape, you made it happen. Don't try to understand it. Samozřejmě, ten největší problém, co tady máme, je právě příčina a důsledek. To, jak chápeme příčinnost, jak chápeme to, že naše akce mají nějaké následky a ty ještě nejsou dopředu dané a zase ta aktualita a potencialita a jak je to v takové situaci, kdy teda připustíme ty běh času jedním i druhým směrem. Jedno z řešení by bylo jednoduché, že prostě všechno je dohromady determinované, že prostě najdete to jedno konzistentní řešení pro celou tuhle situaci a tak to prostě je. A žádná vlastně nějaká vůle tam není, jenom prostě je to celý jako napevno nějak konzistentně sešitý. A třeba ta svobodná vůle by byla jenom náš pocit toho, že něco nevíme, tak tomu říkáme, že máme nějakou vůli. Tohle řešení je asi představitelné, ale rozhodně to není to, co bychom asi si přáli, kdybychom chtěli, jak přemýšlíme o naší svobodné vůli. Čili je spíš zajímavější hledat narrativ, hledat způsob mluvení o světě kolem nás, který připouští opravdu tu potencialitu a volnost. A samozřejmě, že v situaci, kdybychom měli jakýhle stroje času a obrácení času, tak by tohle bylo vystavené velmi velké zkoušce. Ale už to, že o tom takhle přemýšlíme, tak vlastně můžeme rozmýšlet, v čem ta naše svoboda spočívá a v čem jakoby ta potenciálita, aktualita spočívá. Jestli to dáno zákonama, jestli to dáno nějakou jakoby emergentní situací, něčím uspořádáním hmoty. Jo, vlastně kde je to daný a tyhle ty krajní případy nám vlastně o tom umožňují přemýšlet. Čili my ta nesplníme ten poslední výrok, co nám tam radí, že se to nemáme snažit pochopit. Já myslím, že stojí za to o tom přemýšlet, netvrdím, že to pochopíme. Čili to bude po Vánocích přednáška, kde se trošku zaměříme na tu svobodnou vůli a determinismus. Čili tím bych dneska skončil. Ještě, jestli jsou nějaké dotazy, tak... Ano, dotazy jsou, jich poměrně hodně. Já tady začnu asi postupně, se tady objevovaly. Takže první dotaz, který tady byl, je Aharonova teorie dvouvlnových funkcí. Jedna mířící z minulosti do budoucnosti, druhá z budoucnosti do minulosti, dohromady produkující pozorovatelný kvantový stav stále ve hře? Funguje kvantový čas jako ve filmu, Tenet, tedy dvojsměrně? Musím říct, že si nejsem vědomý přesně ty vlnové funkce jdoucí z obou stran, co to přesně je. Čili na tohle to nebudu schopen zodpovědět. Nemyslím si, že by v tom Tenetu se objevoval kvantový čas. Ten je poměrně celý vyprávěný na takým klasickým způsobem. Kvantový čas, o tom tady mluvil profesor Podolský trošku minule, kdy říkal, že prostě ta kvantová gravitace bude trošku, jako tam ty vlastnosti času, jak je známe, se budou vytvářet z něčeho, co má hodně jinou strukturu. Čili kvantový čas je ještě mnohem složitější a mnohem neintuitivnější než to, o čem jsme tady povídali dneska. Jo, já jsem tady celou dobu vlastně se snažil to umisťovat do nějakého prostoru času. Ten prostor čas jsme si představovali složitý, nastříhaný, pokřivený podobně, ale pořád to byl klasický prostor čas. Pořád to bylo jeviště, ve kterém jsme odehrávala zbývající fyzika. A jestli tam bylo něco kvantového, tak to byly ta ostatní hmota, ale žila v tom slušným, možná pokřiveným, možná měnícím se, ale klasickém prostoru času. Samozřejmě my si myslíme, že i ten prostor čas by se měl kvantovat. Že ve skutečnosti ne třeba v tom Big Bangu na začátku nebo v singulitách čelných děl se hrajou roli i nějaké kvantové zákony prostor času. Kde
v těch kvantových zákonech, tam přestane fungovat to, co vůbec si umíme představovat o prostoru času. Tam se opravdu rozbije ta základní představa toho, jak ten prostor čas vypadá. Přestane mít geometrickou strukturu, přestane mít pojem bodu. Jo, ta kauzální struktura se tam úplně rozpadne. Čili tohle je mnohem složitější otázka a jeden z důvodů, proč nemáme ještě pořád kvantovou gravitaci, je, že tohle je velmi obtížný si představit. Že opravdu tady je tak velká změna pojmů, tak velká jakoby ztráta té naší intuice, že říct, co je to přesně kvantový čas, pořádně neumíme. Máme o tom už hodně informací, lidi o tom hodně přemýšlejí, formulují to, ale jako to jde ještě mnohem dál za rámec takovýchhle podivností, které jsme si tady dneska, o kterých jsme tady líčili. Dobře, další otázka se nám tady objevila ještě předtím, než se začal mluvit o invertovaném čase, ještě během těch červých děr. A ta je, jak by teoreticky bylo možné vytvořit červí díru, aby jí bylo možné projít bez deformace? Tedy s částí a nulovou křivostí, jak jste zmiňoval? No já jsem, jako tu, jak ta geometrie vypadá, jsem naznačoval v té animaci, jo, že prostě je si možný představit zdeformovaný kus prostorčasu, který v některých částech je plochej a v některých je zakřivený. Otázka je, jak to zasadit dynamicky, jo, čili jak opravdu vyřešit Einsteinovy gravitační rovnice, aby vám tam se udržovala červí díra splňující všechny zákony a ta hmota tam vydržela, to je mnohem složitější otázka. Jo, co se umí napočítat, jsou sférické červí díry, čili to jsou takový ty, které by ještě nebyly tak roztažený, jak jsem v té animaci ukazoval, které byly prostě symetrický. Ty by měly určitě nějakou křivost a prolízání tady těma červýma dírama by asi znamenalo, že by vás to trochu deformovalo. Na druhou stranu, kdyby ta červí díra byla dostatečně velká, tak by ty deformace nemusely být velký, tak by to bylo prostě jenom nějaký drobný tlaky, který byste normálně přežili. Udělat tu červí díru takovou nesymetrickou, aby to opravdu vypadalo jako ty dvoje dveře, co jsem tady říkal, který se dají v jednom směru volně procházet a veškerá křivost je schovaná ve futrech těch dveřích. To by bylo daleko obtížný a nedovedu si představit realistický výpočet, který by jako tohle to mohl udělat, jo, že by bylo by to velmi obtížný. Navíc se ukazuje, že proto, abyste udržovali stabilní červí díru průchozí, tak potřebujete nějakou speciální hmotu, že to neuděláte s hmotou, která má slušnou pozitivní energii, musí mít nějakou trošku hraniční energii, která taková hmota sice si umíme dneska už představit, jako, že v nějakých kvantovém kontextu vzniká, ale ve skutečnosti nemáme vůbec pod kontrolou a potřebovali bychom ji na to tolik, že je to dost nerealistické udržovat průchozí červí díry. Ano? Potom další otázka. Tady je, dejme tomu, že čas neexistuje. Dokázal byste o tom pohovořit? Jako jeden kontext, ve kterém, kdy se o tom takhle mluví, je, že ten čas je v jistém smyslu emergentní koncept. Jo, že to není vlastní tý počáteční teorie. To jsou ty kvantové teorie gravitace různý, že prostě ty ryze kvantové stavy, tak ty v sobě nemají ten běžný náš čas. A ten čas tam vzniká teprve, když vezmete nějaké speciální uspořádání, nějaké speciální kvantové stavy toho kvantového prostoru času. A ten čas tam vzniká to, že se tam porovnávají korelace mezi různými částmi systému. Že ten čas tam vzniká, ne že by jako byl zakódovaný už v té geometrii, ale že vlastně porovnáváte váš život s životem druhého pozorovatele nebo s hodinama, jo, že prostě porovnáváte vždycky různé systémy a analyzujete korelace mezi jejich vývojem. A tady ty korelace vlastně najednou potom utřídíte do pojmu čas. Jo, čili někdy se opravdu o tom čase mluví, že vzniká v tom systému takovýmhle způsobem, jako jakési korelace mezi různými části systému. Dobře. Další otázka tedy je,
Jak funguje čas v modelech Kurta Gödla? Gödla? Gödel byl geniální matematik, který přišel samozřejmě s zásadníma prácema o logice, o charakteru matematických teorií. Potom v pozdní části svého života, většinu života pracoval v Princetonu, kde byl v té době i Einstein. A prostě on byl seznámený s obecnou relativitou a mimo jiné také vytvořil model jednoho prostoročasu, který se jmenuje dneska Gödelův prostoročas. A ten je takový poměrně značně patologický. Jo? Má v sobě obsahuje přesně takovýhle stroje času, nebo ještě trošku patologičtější, než jsme dneska o nich mluvili. Ten prostoročas se typicky uvádí, že protipříklad proti všem slušným větám, který chcete o prostoročasu pronést, protože vždycky se formují nějaké různé hezké vlastnosti, které prostoročas splňuje a typicky Gödelův prostoročas skoro žádnou z těch vlastností nesplňuje. Jo, čili je to zase taková intelektuální matematická hříčka, poměrně hodně degenerovaný prostoročas. Není to něco realistického, ale je to zajímavý právě pro testování různých hypotéz a teorií. Potom ještě se tady teď objevila otázka, zdali nesnaží se to zachování CPT symetrie ve filmu řešit tím, že daný objekt se stane v uvozovkách antiobjektem pouze sám pro sebe, tedy jediná věc, se kterou může anihilovat, je sám se sebou. V takovém případě by ho pak oblek skutečně ochránil. Těžko říct, tohle je tam věc, která se tam samozřejmě neřeší, jako do jaký míry, co se děje při té interakci těch dvou částí, prostě když jedna běží dopředu v čase a druhá běží v opačném směru, kde je ta hranice mezi tím entropickým časem, jo, jestli má kolem sebe ten objekt nějakou bublinu nebo tak, prostě tohle by typicky neměla, ono by prostě ta interakce asi byla poměrně rychlá a jako ten rozdíl by se musel velmi brzo smít, jo, čili těžko říct. A tím pádem ani jako, že tam nikde není naznačený to, že by byly ty objekty nějak něčím oddělený. Jo, prostě ten kus zdi s těma kulkama, ten tam měli pověšený na stěně. Jo, a prostě nebylo to nějak oddělený od zbytku toho nějakým speciálním zařízením, čili těžko říct. Já myslím, že tam spíš tohle prostě neřeší. Jo, že jako by to bylo velmi obtížné už do toho příběhu dostat. Co jsem tady nezmínil vůbec a je velmi, nebo posledně jsem se o tom zmiňoval, ale byla by velmi zajímavá otázka a není mi vůbec jasná ve skutečnosti, je co dělá v těch obracečích času, co se děje se zářením. My jsme si tady posledně říkali, že existuje, když máte náboj, se kterým zakmitáte, tak od něj odchází retardované záření. Záření, které jde do budoucnosti. Když máme takhle světočáru, tady takhle nabitou nějaký náboj, tady s tím zakmitáte, tak v tom zakmitání se tam vyzáří záření a to záření se vyzáří takhle do budoucnosti. Jo, takový, prostě takový kužel toho záření do budoucnosti. Ale stejný zákony fyzikální, Maxwellovy rovnice splňuje i to advancované řešení, jo, že by to mohlo být i něco takovýhleho. A čím je ten směr daný, vlastně není moc jasný. Jo? Na klasický úrovni se to víceméně zadává jako extra zákon, jo? Že prostě to jde dopředu v budoucnosti. Na kvantový úrovni to tam přímo není, tam prostě jsou většinou v těch malých procesech, které se dělají, tam tohle to přímo nevidíte. Jo, tam jsou většinou nějaké srážky fotonů s elektronama a ty prostě jsou časově symetrický, když uděláte to CPT záměnu. Jo, čili otázka je, co se stane, když projdete tady tím obracečem, čili když by se tohleto napojilo na tohleto, tak bude to teda tak, že si ta částice ponese ten svůj směr, kterým vysílá záření? Je ten směr toho záření nějak přišitej k té světočáře? A nebo naopak tady by měl být ten obrácený, protože okolo toho ten entropický čas běží opačně?
Jo, na mé předchozí přednášce jsem naznačoval, že by možná tato retardace mohla souviset s tím entropickým časem. Že podle toho Feynman-Wheelerové symetrické elektrodynamiky možná, že správně zákon je, že to jde symetricky, ale díky entropickému času se to přeuspořádá, že to jde jenom do budoucna. Tak v tom případě by to vypadalo, že tady by to asi taky mělo jít do budoucna. Ale tohle to v podstatě nikdo ještě asi, myslím, neřešil pořádně takovou otázku. A co by se dělo tady potom, kdyby to bylo takhle na obou stranách do budoucnosti, co by se dělo tady, to vůbec není jasný. Ale to třeba je problém, který v principu je řešitelný. Je možný si zvolit jednoduchý model toho obrácení času, tady nějaký slepování, jak jsem tady říkal, a na tom řešit nějaký Maxwellovy rovnice. Jo? Čili to není něco, o čem by nešlo přemýšlet a co by nešlo počítat. I když by to nebylo jednoduchý vůbec teda. Další otázka. Na závěru jsou jenom tady takové dvě krátké poznámky nebo otázky. Jedno je spíš jenom doporučení, že tady se sledující doporučuje seriál, německý seriál Dark, který dobře zpracovává to, cestování časem a údajně je... Mám ho na seznamu. Za což já osobně já jsem to nedělal, ale můžu s tím souhlasit, že opravdu to hodně lidí doporučuje. Takže myslím, že to ze současné tvorby také stojí za to. A potom druhá otázka je k filmu Primer. Zdali byste mohl krátce vysvětlit, pouze v principu, ne s konkrétními situacemi, proč je nekonzistentní Primer? V čem je nekonzistentní? No, nejde to krátce vysvětlit, protože prostě je to tak zmatený, že jako to, když jste to ještě neviděli, tak a já už si to taky pořádně nepamatoval, ale prostě ty návraty do toho minulosti, co tam dělají, tak je nedělají konzistentně. Jo, že tam jsou některé věci, které prostě do sebe nezapadají. Já už si teďka nevybavím, je to už asi rok, co jsem ho viděl naposledy, ale prostě po té, co jsem jako i psi procházel nějaký obrázky, nějaký timeliny, které lidi kreslili, tak typicky se neobejdou bez toho, aby tam měli asi nějaký 10 nebo 15 paralelních historií, které se postupně od sebe odštěpují, protože se tam děje něco jiného. Jo, prostě myšlenka je ta, že když se vrátím do minulosti, tak najednou se může stát něco jiného, než se stalo poprvé. My jsme tady mluvili pořád o tom, že když se vrátím do minulosti, tak ta minulost je pořád jenom jedna. My žijeme pořád v jednom prostoru času a musí všechno do sebe konzistentně zapadat. Jo, když to u nich to tak není, tam prostě, když to prožívá po druhý, tak najednou se tam něco změní. Nebo v začátku to vypadá, že by to mohlo být konzistentní, ale potom v těch postějších fázích, když se tam vrátí, tak najednou se to začne odehrávat jinak. Čili to pak se musí vysvětlit něčím, jako že se odštěpí nějaká historie a je to nová historie a už je to zase, to už jde hodně za rámec takových běžných fyzikálních zákonů, nějaký štěpení historie. Jako jo. Čili z tohohle důvodu to nezapadá do té třídy těch filmů, který se snaží to řešit tou jednou konzistentní historií. Což třeba těch 12 opět, nebo ten Harry Potter jsou, jo, nebo ta Predestination, který jsou tohohle typu. Ano? No, to jsou momentálně všechny dotazy. Možná se ještě nějaký objeví v těch 40 sekundách. No, ale jestli ta... jsou všechny, tak já rozhodně, teda pokud se ještě neobjeví něco dalšího, tak já rozhodně bych vám tak chtěl popřát krásné svátky. V dnešní složitý době to není úplně prázdné přání, přeju jako pevné zdraví, hezké Vánoce, hezký nový rok. A po Vánocích v tom týdnu budeme mít ještě jednu přednášku, kterou, jak jsem avizoval, budeme pokračovat v tady tom tématu času a pokusíme si trošku říct jako k tomu, jak je to s determinismem a svobodnou vůlí. Tak jo, děkuju.